Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost. Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dý, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry, aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Oh yeah! V pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéf-redaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Dobrý, horký letní podvečer u pořadu Hovory od Klábosnice s Vítkem a s panem VK. Dnes je 27. července a půlka prázdnin už je pryč a následující 2 hodinky se dozvíte, co se událo v této okurkové sezóně. Pánové, slyšíme se, nejdřív vyzkouším spojení klasicky. Ano, halo, slyšíme se. Ahoj, zdravím všechny. Ano, slyšíme se perfektně. No, myslím, že se slyšíme výborně. Já také zdravím do studia, zdravím tě, Jirko, zdravím tebe, Vítku, a doufám, že dneska probereme opět zajímavá témata, takže samozřejmě zdravím vás a samozřejmě všechny posluchače. Takže z technické stránky je to v pořádku a předávám vám slovo. Super, děkuji moc, Jirko. Já jenom, že Jirka tady apeloval na horké letní počasí. Tady u nás na Moravě začíná aktuálně teda hodně velký ceďák, liák opravdu vysokého kalibru, hřmí tady docela podstatně a docela dost, tak doufejme, že se blízká nejlepší časy a doufejme také, že nám nevypadne internetové spojení, protože to by znamenalo poměrně citelný zásah do průběhu našeho vysílání, takže všechno bude probíhat v náš prospěch tak, jak má. No, doufejme tedy, i když ohledně reminiscencí na ty prázdniny, to je taky zajímavé, že my dospělí pořád, jak si máme nějak zakódované ty prázdniny, když v podstatě my je nemáme, že? A pořád jakoby říkáme, že prázdniny začínají nebo končí. Tak to je takové docela zajímavé. No. Půjdeme na první téma, protože to máme opravdu dnes dost. První, řekněme, třetina rozhovoru bude věnovaná aktuálně čistě vnitrostátním záležitostem domácího charakteru. A začneme čím jiným než kauzou H-System. To myslím, že je takové stěžejní pilířovité téma, které hýbe českými médii tento týden. Kauza H-System byla jednou z prvních svého druhu, která otřásla důvěrou lidí v systém budovaný po listopadu 1989. Stovky lidí přišlo o úspory a nikdy neviděli domy, ve kterých měli bydlet. Kauza, která svým charakterem a datací spadá do období označovaného za divoká 90. léta, nyní znovu ožívá. Nejvyšší soud v pondělí 23. července vyhověl dovolání správce konkurzní podstaty a téměř 60 rodin, kteří své pomocí dostavěli některé domy v Horoměřicích, je mají do 30 dní opustit, aby se uspokojila část pohledávek zbývajících klientů H-Systému Petra Smetky a dalších manažerů. To oživilo vzpomínky na divokou transformaci v 90. letech, kdy došlo k prudkému pozastavení bytové výstavby, začal být nedostatek bytů a následně přispěchaly na pomoc zahraniční banky a nové bankovní produkty jako hypotéky té doby a to spustilo výstavbu rodinných domků takzvaně na zelené louce. A tady můžeme hledat v podstatě ty zárodky H-Systému Petra Smetky a dalších manažerů. Kde se to ale zvrtlo, nebo kde se to začalo hroutit, že to dospělo až do dnešního naprosto skandálního, absurdního rozsudku? A co má H-Systém společného s takzvaným Ponziho schématem VK? Kdybychom to měli tedy zrekapitulovat v rámci těch 90. let a reminiscencí, které se k ním vážou. No, já bych začal trošku ještě dřív. Já bych začal s rokem 1990 se slavným novoročním projevem Václava Havla, tehdy kooptovaného prezidenta, kterého komunistická strana zvolila do čela tehdejší Československé socialistické republiky. Je to jeden z nejskandálnějších novoročních projevů ze všech prezidentů České republiky. Na YouTube si můžete ten záznam poslechnout, je to na zvracení, to je něco neuvěřitelného. Nicméně, on tam zmínil jednu zásadní věc, ke které se za chvíli potom dostaneme. On řekl, že český národ, že Československo, on vlastně říkal Československo tehdy, že občané Československa byli bývalým minulým režimem odsouzeni žít v králíkárnách. Tím myslel panelákovou bytovou výstavbu. Z tohoto potom pramenilo to, čemu se říkalo divoká 90. léta. Lidé nevěděli, co mají. Mnozí z nich, no někteří to neví do dneška, mimochodem. Snaha bydlet v větším, hezčích prostorech, ve větších prostorech, v rodinných domcích, mít u těch rodinných domků nějaký bazén, zkrátka žít jako na západě. Vidina celkem, řekněme, lukrativní, přitažlivá, takže lidé začali dělat věci, které v dnešní době bychom označili za finanční negramotnost. Jak tak moderně se často říká, že někdo je finančně negramotný. Já si nemyslím, že ano, to byla negramotnost, spíš to byla naivita do značné míry. Lidé zkrátka chtěli vlastní rodinné domky a byli ochotní proto udělat mnohé pro nás v dnešní době doslova i nemyslitelné věci. Pokud mluvíme o H-systému, tak H-systém de facto od začátku stavěl na obchodní poptávce, na obrovské poptávce v Československu po výstavbě vlastních rodinných domků. Lidé, kteří chtěli mít vlastní bydlení, vlastní domek, nějakou vlastní zahrádku toho, tak zkrátka začali prodávat své byty, začali prodávat nemovitosti po rodičích, různé chalupy, různé chaty. Všichni si možná pamatujeme z té doby, jak lidé prodávali osobní automobily, auta, jak najednou vznikaly autobazary. To je zajímavé, mimochodem jenom teď odbočím. Většina autobazarů v té době vlastně měla největší rozkvět nebo boom kvůli tomu, že lidé prodávali auta kvůli tomu, aby si mohli pořídit domečky nebo domy v tehdejší době. To však si sám vzpomínám, jak vznikaly autobazary a všechny tady ty věci a tam se stály fronty lidí, kteří chtěli hotovost, cash, aby dostali, aby mohli si začít stavět svůj vlastní dům. Takže lidé se zbavovali svého vlastního majetku, který nadobili nebo který získali během komunismu. Já jenom přerušuju, jenom v rámci té odbočky, tak Munib Hasan Al-Ráví, tady je předseda islámské obce v Brně, ten taky kšeftoval s autáky v 90. letech, to je taková odbočka. No, je to odbočka, ale samozřejmě, protože kde je poptávka, nebo kde je poptávka, tak je ta automatická nabídka, to znamená, že když někdo chce prodat auto, tak vzniknou hned podnikatelské projekty, které nabídnou odkup za nějaké peníze, kšeftování s těmi auty a tak dále a tak dále. No. Ale já bych se chtěl vrátit k tomu, že tehdy... Ano, já bych jenom chtěl říct to, že v 90. letech, protože jsem zaregistroval nějaké diskuze na Aeronetu, tohleto, tam admin měl tam nějaké diskuze tady k té věci a lidé tam zkrátka, někteří, ne všichni samozřejmě, někteří se tam velmi nepěkným způsobem navezli do lidí z H-systému tím, že když měli peníze na to, aby mohli dvakrát za sebou zaplatit za ty vytunelované nemovitosti, za H-systém, které se chtěli mermocí ponechat, aby oni nepřišli, takže zřejmě asi jsou to nějaký prominenti a že jsou to lidé, kteří si no, víceméně nakradli a tak dále, a tak dále. Já bych jenom chtěl říct, že tohle to vůbec není pravda, protože já jsem zažil tu dobu a jestli tohle to říká někdo, kdo tu dobu nezažil, tak je proto omluva, si myslí, je mladší, takže za komunistů se jenom kradlo a že lidé vlastně se nemohli dostat k majetku jinak než tím, že byli zelináři a, nebo řezníci a že kradli a nikdo jiný neměl majetek. To je, prosím vás, to je opravdu jako to je demagogie, naprostá demagogie. Takže k tomu já se jako musím připojit. Tam, když jsem si četl tu diskuzi, tak to, ne, to jako opravdu fakt tak nebylo. Lidé se chtěli za každou cenu dostat z těch králíkáren, o kterých hovořil Václav Havel, šampion. On, který vyhnal lidi z nemovitostí, který je pošpinil, protože řekl, vidíte, vy bydlíte tady v těch králíkárnách, a vy byste mohli bydlet v luxusních rodinných domcích. Jenže už jim neřekl jednu věc, jednu zásadní. Kapitalismus není o rovnostářství. Kapitalismus není socialismus. V kapitalismu ty domky nejsou pro každého. Ale Tohle to samozřejmě se nikomu neříkalo v 90. letech o tom, že rovnostářství končí. Vlastně ono nebylo ani za komunistů, ale minimálně ten étos se potom překlopil do situace, kdy najednou v 90. letech všichni chtěli mít všechno. No, ale lidé, kteří měli majetky, kteří se mohli dostat penězům tím, že prodali všechno, co měli, tak se pustili do stavby domků. A v roce 92 přišel nový projekt, tehdy takzvaný H-System, nebo Home System, potom to bylo zkrácené jenom na H-System. Ten nabízel v podstatě v té době v Československu něco, co řešilo dva problémy. Za prvé, to byla touha po vlastním bydlení v rámci velkého domu nebo nějakého domu, který má vlastní pozemek a u toho nějakou zahradu. A druhý problém byla bytová výstavba. Spolu s nástupem nového režimu v roce 1990 v březnu došlo k likvidaci a zničení a ukončení práce Centrální plánovací komise a veškerého financování bytové výstavby v celém Československu. To bylo tehdy velmi divoké. Ze dne na den se přestalo financovat, zakonzervovaly se stavby, nic se nestavilo. Tenhle ten stav trval 3 roky, až do roku 1993. Když v zemi, která má 15 milionů obyvatel, mluvíme tedy ještě o době, než došlo k rozdělení federace, když 3 roky nestavíte žádné byty, tak vznikne obrovský přetlak v nabídce, tedy v poptávce, obrovská, řekněme, nebo obrovský tlak na získávání bytů, na získávání nemovitostí. A to vedlo k tomu, že lidé, když viděli, že skončil socialismus a stát už sám o sobě žádné byty stavět nebude, tak si musí začít stavět sami. No, konec konců jako v kapitalismu. Takže začaly vznikat různá družstva, různé organizace, různé podniky, které nabízely tehdy něco, co i v Československu bylo ještě nevídané po komunistické éře. Znamená, že dům vám někdo postavil. Před rokem 89 nic takového neexistovalo, všichni si stavěli domy a baráky své pomocí. Přes různé melouchy, známé, kšeftaře, různé lidi, co byli zedníci, na melouchy, to znamená soukromá bytová výstavba, to znamená domky, to všechno bylo opravdu na bázi jakéhosi kutilství a dobrovolnosti. Nic takového organizovaného tehdy nebylo. No a v 93. roce zkrátka začal vznikat nejenom Home System nebo H-System, ale i další společnosti, které nabízely výstavbu domů takzvaně na klíč. No, jenže vtip byl v tom, že když jste uzavřeli dohodu nebo smlouvu s takovouto společností, tak jste museli cenu celého domku zaplatit předem. Tehdy to byla jakási garance a pojistka pro developera, že například si to neprozmyslíte v půlce cesty, nebo že zaplatíte třeba jenom 10% a potom si to rozmyslíte. To samozřejmě při takto velkém projektu, jakým byl Home System, bylo naprosto vyloučené. Takže lidé dali celé peníze za celou cenu domků, nebo domů, které se chtěli koupit, dali společnosti H-System, který založil v roce 1993 inženýr pan Petr Smetka a začalo se stavět. Co se týče lokalit, tak bylo vybráno atraktivní prostředí nedaleko okolo Prahy, v Horoměřicích, kousek za Prahou a domky vlastně měli uspokojit tedy poptávku první zhruba 100 klientů. Začalo se stavět a rozběhla se v celém Československu, možná si na to pamatujete, televizní i mediální, novinová, v časopisech reklama na H-System a lidé zkrátka byli motivováni k tomu, aby podle výzvy prezidenta Havla opustili králíkárny, prodali je a přestěhovali se do, řekněme, domků západního stylu. Ty domky, pokud se na ně podíváte, nebo třeba ještě dneska vidíte v Horoměřicích, tak jsou domky, které mají styl nebo jsou to domky takzvaného holandského typu, to znamená řadové domky, které jsou většinou v řešení 2 v 1, někdy 3 v 1, 4 v 1, to znamená, jedná se o objekty, kde jakoby máte jeden dům a žijí tam 4 rodiny, které jsou oddělené, mají 1 vstup nebo 4 oddělené vstupy a tak dále, tak dále. Zkrátka domky holandského typu. Tehdy v 90. letech to bylo velmi moderní, cenově to vycházelo poměrně zajímavě, protože když těch domků bylo více, tak jste dostali i výraznou množstevní slevu od dodavatelů stavebního materiálu a tak dále, a tak dále. No, problém začal ovšem už na samotném počátku, protože tehdejší, řekněme, divoká 90. léta, právě okolo roku 93 byla obdobím, kdy se startovala takzvaná velká privatizace. Velká privatizace, a k tomu se dostaneme možná ve druhé polovině pořadu nebo v druhé hodině našeho pořadu, měla za následek některé makroekonomické změny ve společnosti, přičemž tím nejzásadnějším nebo tou nejzásadnější změnou byl prudký růst spotřebitelských cen ve všech oblastech trhu, ať už to byly potraviny, služby, zboží, nájemné, byty, všechno letělo raketově vzhůru. Co je zajímavé, Česká národní banka růst spotřebitelských cen nezahrnovala do takzvaného inflačního indexu. To byl jeden z největších podvodů na občany Československa, později České republiky. Může za to zase opět pan Kočárník, šéf tehdejšího velkoprivatizačního projektu, kdy to bylo vlastně nastavené kvůli tomu, aby Česká republika nemusela uvolňovat, řekněme, svoji měnovou politiku s cílem, aby mohla být nastavená konvertibilita české koruny potom od roku 1997 a tak dále a tak dále. Takže tohle to všechno vedlo zkrátka k tomu, že na spotřebitelském trhu od roku 1993, kdy společnost H-System začala fungovat, začala stavět, došlo k obrovskému nárůstu spotřebitelských cen, jak tedy v oblasti dodavatelských služeb, tak i jednotlivých technologií a jednotlivých materiálů, které byly potřeba pro stavbu takto velkého množství rodinných domků. Snaha mít zisk a generovat zisk tehdy byla nastavená tedy na jakousi kalkulaci roku 1992. Už o 3 roky později, v roce 1995, bylo jasné, že původní kalkulace pro první vlnu klientů, pro prvních 100 klientů home systému, že už nebude stačit na dostavbu sjednaných domků. To znamená, že v té chvíli je naprosto jasné, co mělo přijít. Vedení home systému mělo vyzvat jednotlivé investory k sepsání dodatku o navýšení realizační ceny. Samozřejmě, že to by byl velký problém, protože to by nejspíš vedlo k tomu, že mnoho lidí by z toho projektu vycouvalo a to by mělo negativní dopad na jméno a kredibilitu firmy a tak firma se rozhodla k něčemu úplně jinému. Nalila peníze do mohutné marketingové reklamy a zapojila politické persony a jednotlivé herce a takzvané tváře a celebrity mediálního českého průmyslu, které se staly tvářemi home systému. Možná si vzpomínáte do 95, jak začaly vycházet celoplošné, celostránkové reklamy na home systém, kde home systém prezentovali herci Národního divadla, herci, kteří se objevovali ve filmech, na tehdy České televizi a tak dále a tak dále. Cílem bylo tedy nalákat více a více klientů. A právě v této chvíli začíná něco, čemu se říká ve světě tzv. Ponziho schéma. Ponziho schéma je věc, kdy vy máte nějaký projekt, který ovšem generuje záporná čísla. To znamená, vy si nedokážete vydělat na realizaci projektu, který jste si zasmluvnili. Z toho důvodu vy se rozhodnete, že budete vytloukat klín klínem a peníze, které vám chybí na uspokojení požadavku pohledávek vašich klientů z dřívější doby, uspokojíte tím, že na realizaci použijete peníze lidí, kteří přijdou po nich do společnosti nebo do projektu. A přesně tohleto se začalo dít v roce 1995 uvnitř home systému. Někteří poškození home systému dokonce říkají, že tohleto začalo už v roce 1994, to znamená těsně nebo rok po vzniku. Na tom vlastně teď už ani nezáleží zpětně, když se na to díváme, co se tam dělo. Ale problém byl nastartován a došlo k tomu, že de facto byla nastartována dluhová spirála, ze které nebylo cesty ven. V roce 1996 už bylo naprosto jasné, že dluhy, které vlastně narůstají v systému, že jsou nesplatitelné a inženýr Petr Smetka se rozhodl, že zariskuje způsobem neskutečného charakteru a pokusí se zbývající peníze z home systému takzvaně otočit a protočit takovým způsobem, aby tu díru za poslední 2 nebo 3 roky zalátal. To znamená, aby získal peníze navíc a mohly být domky dostavěny. Během soudu, který probíhal, já jsem to procházel, teď ty záznamy, a když byl soud vlastně se Smetkou, tak on tam říká, že on do poslední chvíle vlastně chtěl vydělat peníze způsobem, kdy chtěl založit loterii, na kterou nakonec založil, to byla loterie Loto, která zkrachovala prakticky po několika měsících a z této loterie chtěl vlastně vydělat peníze na zafinancování a dofinancování H-systému. To se mu nepovedlo. Nepovedlo se mu ani rozjet takzvanou 3. burzu cenných papírů v České republice. To dokonce nedostalo ani povolení od České národní banky, tam byly další problémy, takže už v roce 1996 vlastně bylo jasné, že je to projekt, který je mrtvý, no a tady začal ten problém, který vyústil v tu tragédii, kterou dneska vlastně řešíme. Celé vedení H-systému v té době místo toho, aby vyhlásilo konkurs a řeklo, že už nemáme peníze a peníze, které máme, tak přesuneme na to, aby byly uspokojeny, řekněme, požadavky našich věřitelů, tak v té době vlastně došlo k něčemu jinému. Společnost oslovila politické strany, oslovila ČSSD a požádala jednotlivé politiky ČSSD o to, aby získávali nové a nové movité a bohaté klienty z řad tehdejší české politické scény. Jejich rodinné příslušníky, jejich děti, jejich příbuzné. To znamená lidi, kteří mají peníze, anebo Smetka se myslel, že mají peníze, a aby si koupili nové domky H-systému, respektive aby si objednali jejich výstavbu. To znamená v době, kdy už Smetka věděl, že nedokáže vygenerovat peníze, aby zakryl ten dluh, který vznikl špatnou kalkulací a špatnou rozvahou celého projektu, tak místo toho začal natahovat do firmy další a další klienty. A tady už byl problém, protože ty peníze už nešly do projektu. V roce 1996 už H-systém peníze se nesnažil sanovat a získávat a dávat je na splnění objednávek, ale v té době, v roce 1996, už odcházeli mimo území České republiky. Co je zvláštní, co je neuvěřitelné, je, že zmizely veškeré záznamy o transakcích z archivu České národní banky. To je alarm. To je informace takového kalibru, která vede k nejvyšším lidem v oblasti bankovnictví, lidem v politice, k největším šíbrům České republice. Z tohoto důvodu nebylo dodnes nalezeno místo, kde se nachází přibližně 1 miliarda vytunelovaných korun z H-systému. Víte, že všechny bankovní operace jsou sledované v takzvaný swapový systém. Jsou de facto datové soubory mezi jednotlivými bankami, kde se zaregistrovávají jednotlivé přesuny od koho ke komu a skrze jakou banku, takzvanou korespondenční, pokud je to do ciziny. To znamená, tyto údaje jsou uloženy. Zprávu nad těmito transfery má Česká národní banka. Z nějakého důvodu ty informace zmizely. A nikdo o tom do dneška nehovoří, nemluví o tom. to, co z toho potom vyplývá, je, že poškození z H-systému se už nikdy nedostanou k penězům, které byly z H-systému vytunelovány. A to z toho důvodu, že není vůbec jasné, kde ty peníze skončily. Peníze nebyly vybrány v hotovosti, to zjistila tenkrát policie, když byla ta kauza, když se to prošetřovalo, takže v hotovosti vybrány ty peníze nebyly, byly normálně bankovními cestami vyvedeny z České republiky. Poslední informace jsou o tom, že by se mohly snad někde nacházet, někde na druhé straně planety, někde v nějakém Belize, v Panamě, ale to jsou nějaké neurčité zprávy, o které se nikdo nemůže prostě opřít, to jsou jenom spekulace. Nicméně 1 miliarda korun, nebo je to nějaký 980 milionů, je pryč a nezdá se, že by někdo měl snahu ty peníze najít. A tím se dostávám k velmi důležité věci, ještě předám Vítku slovo, protože když se podíváte vlastně na celou soudní eskapádu od roku 1997, potom od roku 2000-2001 až vlastně do dnešní doby, tak všude se hovoří jenom o tom, jestli okradení lidé z H-systému, ti, kteří to ještě stihli a dostali od H-systému domky, jestli mají přijít o své domky a uspokojit 1200 okradených investorů, anebo jestli jim ty domky zůstanou a ty zbývající investory odškodní někdo jiný, anebo neodškodní a zůstanou takzvaně s holým pozadím. Ale nikdo, ať už to byly soudy, ať už to byly různí investigativci, nikdo se nezajímá a nepoloží si otázku, jak je možné, že nebylo zjištěno, kam odešly peníze z H-systému, když odešly bezhotovostními bankovními převody. My jsme tuto otázku přeposlali několika lidem jako redakce Aeronetu do Poslanecké sněmovny, lidem z okolí SPD a KSČM a vyzvali jsme je, aby svolali mimořádnou schůzi parlamentu České republiky k prošetření celé kauzy v tom smyslu, aby bylo zjištěno, jaká je zodpovědnost České národní banky a jaká je zodpovědnost bankovního sektoru na zmizení informací o tom, kam byly vyvedeny peníze okradených občanů České republiky v kauze H-systém. Je otázka, jestli najdou odvahu začít vrtat do bankovního sektoru České republice, který není pod kontrolou vlády České republiky, který je pod kontrolou domu Rothschild. Admin mě informoval právě, já jsem napsal i do posledního článku, že článek o H-systému má obrovskou návštěvnost, což ze středy má obrovskou návštěvnost, ale co je zajímavé, není to návštěvnost České republiky nebo ze Slovenska, ale z Anglie, z Francie a ze Španělska. Z adres, které patří bankám Santander Group, které patří BNP Paribas, bankám Lloydově bance mimochodem. Lloyd Bank. Takže... Myslíš, že to něco pomůže v rámci překladů z Google Translatoru? Nebo ano, oni používají Google Translate, používají se, takže oni si to přečtou z češtiny, rozumí tomu, co tam je. Mně to přišlo od admina, že podívej se na to, podívej se, co se děje. Prostě. A nepřestává to. Neustále přístupy z bankovních počítačů, že bankéři se dívají, co se čte, proč, z jakého důvodu zajímá někde bankéře, někde v londýnském City, co píše v uvozovkách pro ruský Aeronet o kauze H-systém. Proč je to zajímá? Takže z tohoto důvodu my jsme zkompilovali všechna data, přeposlali jsme je vybraným poslancům parlamentu České republiky a očekáváme nějakou akci. Uvidíme. Nicméně dobře si všimněte, že jakmile se píchne do vosího hnízda, okamžitě nastartuje kontrolní mechanismus Nejvyššího ústavního soudu, který zamezí jakýmkoliv dalším snahám o napravení křivd, které vznikly ve velmi podivné kauze, kde došlo k vytunelování prakticky téměř, pokud odmyslíme pár milionů korun, rovné 1 miliardě korun z H-systému. Takže z tohoto důvodu my se musíme dívat na H-systém jako na věc, která dalece přesahuje jenom běžnou kriminální činnost, ale jednalo se o z největší pravděpodobností komplot, do kterého jsou zapleteni mnohem vyšší a mnohem vyšší činitelé, než je jenom bývalý manažer pan Smetka, který za to, že podle mého názoru to celé vzal na sebe, a odseděl si, nevím kolik, 12 let, jestli teď, nebo měl zkrácený trest, teď nevím, teď když tak opravte, ale byl odsouzen 12 letům, tak jestli náhodou to nevzal čistě jenom na sebe a proto ty peníze nelze nalézt, protože to vzal celé na sebe. No, je to samozřejmě spekulace, ale je naprosto skandální, že nikomu nedochází a nikdo se nezajímá o to, jak je možné, že můžou zmizet peníze, které odešly bezhotovostně v rámci mezinárodního bankovního styku, který je tak pod kontrolou, je tak pečlivě dokumentován a archivován, že neexistuje, aby nešlo dohledat, odkud, kdy, v jakém čase, kam, na jaký účet ve světě odešly ty, které peníze, kdo je majitelem účtu a tak dále a tak dále. Je úplně jedno, jestli jsou to banky, které jsou v takzvaných offshoreových zemích, protože i ty spadají pod mezinárodní regulační mechanismy. To znamená, jediné, co je na těch offshoreových bankách zajímavé, je, že neposkytují nikomu informace s výjimkou soudních příkazů. Ovšem, pokud dojde k nějakému kriminálnímu činu, tak oni podléhají mezinárodním instancím a bankovním instancím a musí vykonávat součinnost se soudy. Takže pokud by někdo si na offshoreový účet přetáhnul peníze, které by pocházely ze závažné trestné činnosti, která má mezinárodní charakter, mezinárodní přesah, tak k těm informacím a držitelům toho účtu se dostanete tak jako tak, i kdyby se jednalo o Kajmanské ostrovy nebo jakékoliv jiné ostrovy, to je úplně jedno. Nicméně tady dochází k nekonání. Někdo má zájem na tom, aby nedošlo k odhalení cesty, kam ty peníze zmizely. A my se dostaneme k nějaké jedné věci nebo k důležité věci, která se týká bývalého nebo předchozího prezidenta republiky v příští hodině, ale já bych ti ještě předtím dal slovo tobě, Vítku, aby si také k tomu něco řekl. No já bych právě možná navázal právě k prezidentu Václavu Klausovi předchozímu, protože to nám dává nahlédnout do 90. letech poněkud jiném úhlu a v rámci jiného dějství těch záležitostí, které se potom kupily na sebe a vyústily v tento skandální rozsudek, který ani tak není skandální, když si uvědomíme, že se v podstatě už ti lidé věděli částečně, že stavěli na pozemcích, které patřily H-systému, ale ta částka, která byla vyvedena top managementem H-systému Petra Smetky, byla vyčleněná na téměř 1 miliardu korun, jak si uvedl. A tady si můžeme utvořit obrázek o tom, jakým způsobem funguje česká justice, když v roce 2011 vrchní soud po dovolání udělil Petru Smetkovi, respektive ne Petru Smetkovi, dalšímu managementu ohledně H-systému a druhému manažerovi nebo dalšímu managementu H-systému za tuto vyvedenou miliardu pouhé 2 roky a to ještě nepodmínečně. Podmínečně ještě navíc, což bylo naprosto absurdní v té době. Tak následovalo potom odvolání k nejvyššímu soudu, ale v roce 2013 přišly amnestie Václava Klause, prezidenta České republiky tehdejšího, které osvobodili spoustu lidí, kteří v 90. letech páchali rozsáhlou hospodářskou trestnou kriminální činnost. A zproštěn obvinění byl i právě Petr Smetka, který to právě vzal na sebe a snažil se nějakým způsobem zachránit ty peníze, takže založil tu sázkovou kancelář Loto a další věci, které měly zachránit ty peníze, bohužel těch 300 milionů, o které usiloval, tak bohužel zanikly a nebyly zachráněny. Ale to potvrzuje tu skutečnost, ke které bych se chtěl vrátit právě jakési dvojité tváře Václava Klause, staršího, který je některými skupinami veleben, až přímo, řekněme, adorován za zdráhavý přístup k Lisabonské smlouvě, za jeho zdravý euroskepticismus a tak dále. Ale tyto skupiny velmi rády zapomínají na tohle rozlučkové políbení, bych řekl, jeho přímým i nepřímým kámošům z let 90. v rámci jakéhosi prásknutí dveřmi v souvislosti s jeho odchodem z postu prezidenta České republiky. A to právě nás přivádí na tu myšlenku, do jaké míry tam byly zapojeni právě ty nejvyšší top elity v rámci politického spektra v 90. letech, kdy Václav Klaus byl jakýmsi architektem těchto privatizačních událostí, které potom následovaly, a jakási schémata nebo koncepce, které byly potom následně prováděny jako ministr financí a tak podobně. Čili to je opravdu nás přivádí na ty nejvyšší top pozice politických špiček, tak jak se uváděl právě v těch 90. letech, kdy Václav Klaus v podstatě v roce 2013 jak si zamával a poslal políbení na rozloučenou. No ano, je to přesně tak, protože Václav Klaus do značné míry byl symbolem těch procesů, nebo řekněme celé té takzvané ekonomické transformace 90. let, ale já musím se znovu trošku říct, jaká byla úloha Václava Klause. Václav Klaus byl v pozici oné hlavní, té vysoké řídící, ne marionety, ale takzvaného sentinela, to znamená pověřené osoby, která měla vést celý transformační proces v České republice. Ale ve skutečnosti privatizaci Vítko řídili úplně jiní lidé. Pan Kočárník, pan Dyba, pan Dlouhý a další. Takže kámoši z prkostáků. Ano, komunistické kádry samozřejmě, no. A mimochodem Chazariát. Takže tohleto Klaus de facto měl stejnou roli jako Václav Havel, to znamená být takzvaným front face, to znamená frontovou tváří nebo čelní tváří, která schytá zleva, zprava, ze zhora, ze zdola veškerou slávu, ale i veškeré direkty, veškeré útoky. No, ale samozřejmě to není nebo to není mířené na omluvu Václava Klause. Václav Klaus proslul svým výrokem o tom, že nezná pojem špinavé peníze, protože peníze jsou jenom jedny a a posuzují se podle toho, na jaký účel jsou ty peníze využity. Že nezná pojem černé, bílé peníze, že záleží na tom, jestli peníze jsou použity pro správnou, dobrou věc, nebo jestli jsou použity na něco špatného. Což je hodně odvážné tvrzení. No, tak když se nad tím zamyslíte, hodně třeba lidí si nad tím řekne, no tak možná, že v tom je trošku pravdy, ale o to vůbec teď nejde. Tady jde o jinou věc. On byl garantem tehdejšího procesu, který byl zločinný. A i kdyby se nenamočil, tak tím, že byl hlavou a garantem toho procesu, tak za ten proces celé ekonomické transformace let 90. nese spoluzodpovědnost. A proč říkám spoluzodpovědnost? No, protože tu druhou polovinu zodpovědnosti nesla tehdejší opozice představovaná ČSSD. No, a to bychom teď museli mířit na současného prezidenta republiky. A když se podíváme na, řekněme, takzvanou opoziční smlouvu, nebo opoziční dohodu, nebo to můžeme nazývat jakkoliv, tak vidíme, že ten systém dualistického vedení a řízení tzv. Ekonomické transformace šel v ruce s plány architektů dekonstrukce české státnosti po roce 1989. To znamená těch architektů, kteří pomohli připravit a pomohli odstartovat takzvaný 17. listopad. No a úloha jednotlivých politiků, těch takzvaných hlavounů, to znamená ti, kteří jsou vidět, jako byl Klaus, jako byl Zeman, jako byl Josef Lux, tehdy ještě zesnulý KDU ČSL, to znamená takové ty hlavní persony, samozřejmě Václav Havel, to znamená, tyto persony de facto vytvářely jakousi čelní tvář, to znamená front face, která měla přitahovat vlastní lidi. Václav Havel přitahoval sluníčkáře, nebo ty lidi, které dneska nazýváme sluníčkáři. Byli to lidé, kteří měli naivní představy o fungování světa, dodnes mají. To znamená, ty lidi přitahoval Václav Havel. Tím vznikl pojem havlismus. Václav Klaus přitahoval podnikatelskou sféru, podnikatele, lidi, co chtěli být takzvaně self-made meni, lidi jako živnostníci a tak dále. On přitahoval je. Lidovci přitahovali takzvaný kléros, nebo lidi věřící, lidi, kteří byli z toho spektra globalizačního pohledu nastavení na řekněme, upřednostňování duchovních věcí a tak dále, a tak dále. Takže celá ta scéna byla definována způsobem, že každá část společnosti si našla ten svůj frontface. Mimochodem i Miroslav Sládek měl jednu tady z těch úloh, kdy přitahoval lidi, kteří nebyli spokojeni s polistopadovým vývojem v Československu a později v České republice. I on měl tu úlohu. Potom jeho úloha byla ukončena z mnoha důvodů, protože on se začal vymykat procesům řízení. Globalistům vadilo, že on se začíná chovat jako Stalin, to znamená, on se nenechá řídit, on chce vést Českou republiku nezávisle, to si možná vzpomínáte na rok 96, na volby, kdy on publikoval tu svoji knihu nebo tu knížečku, nevím, jestli se vzpomínáte, se to jmenovalo, ta kniha se jmenovala To, co mám na mysli, je svoboda. Možná ji najdete na internetu, někde v antikvariátu, si to potom přečtěte. On tam vlastně sepsal hlavní teze, jakýsi traktát toho, jak se představuje politiku v České republice a hned po vydání této knihy byl odstaven. Jedna z nejdůležitějších knížek vůbec, která nemá moc velkou pozornost, ale já doporučuji ji si obstarat a přečíst si ji, protože je to de facto hlavní nástroj, je to moment jeho odstavení z politického vlivu. A to by bylo zase na jinou diskuzi. Takže chci jenom říct, abych se vrátil ke Klausovi, že on byl stělesněním ekonomické transformace a nese zodpovědnost za to, co probíhalo v celých 90. letech a ještě na přelomu tisíciletí. Mimochodem, ale co je nutné zdůraznit, to, co se odehrálo v 90. letech, všechny ty kauzy, všechny ty vytunelované podniky, banky, družstevní záložny a tak dále, tak to všechno mohlo být zastaveno občany České republiky, pokud by měli nějakou, řekněme, ve většinovém spektru sebereflexy k procesům, které probíhají. Nicméně ani v 90. letech, ani po roce 2000 a ani teď vidíme a zjišťujeme, že ani dnes lidé, i když jsou konfrontováni na jasných příkladech s tím, co probíhá z naší společností, teď nemyslím jenom s českou, ale s celoevropskou společností, tak nikdo nevykazuje známky sebereflexe, nikdo se nechce aktivizovat, snad s výjimkou právě lidí na alternativě a všichni jedou v zajetých kolejích a nechávají se řídit a dirigovat na okraji té globalizační skály, ze které na základě povelu a s radostným výkřikem musí skočit dolů. A tohle to mě jenom utvrzuje v tom, že v takovém prostředí a v takové zemi, kde fungují takovéto chorobné procesy, kde neexistuje žádná zpětná vazba s realitou, úplně stejně jako tady v Německu mimochodem, tak taková země je odsouzená k zániku a k zhroucení vlastní kultury a vlastní identity. Protože když právě to přetáhnu tady na situaci v Německu, tak vidíme, že Němci jsou přeprogramovaní, jsou převychovaní po roce 45, nevadí jim migrace a když vidí, jaké důsledky má neřízená migrace, tak oni jdou a o to více volí Angelu Merkel a volí SPD a další tvrdě pro migrační strany. A to už je proces, který je degenerativní. A já když teď vidím a čtu trošku se smutkem některé ty diskuze, nejenom na Aeronetu, na dalších serverech, na mainstreamu, ty reakce lidí, jak namísto, aby si dali takzvaně facku přes ústa, aby se probrali a začali útočit na lidi, kteří jsou zodpovědní za stav společnosti a za tunelování a za okrádání lidí, nejenom v H-systému, ale ve všech těch kauzách z 90. let, tak mi začíná připadat, že lidé nechtějí zkrátka vzít zodpovědnost nebo spoluzodpovědnost za to, co probíhá v jejich vlastní zemi. Vždycky hledají někoho, že ukážou, no to oni, politici. Ale už neukážou na sebe a řeknou, to jsi byl ty, kdo si ty politiky volil. Nebo je to úplně to samé, jako když někdo řekne, nebo je teď právě kauza H-systému a všichni víme, že ti lidé čím si prošli a že dvakrát zaplatili, nebo třikrát dokonce za své nemovitosti, nikoho neokradli. Na všechno si vzali svoje peníze. Nejprve prodali v 93. roce všechno, co měli, podruhé si vzali úvěry naproti rozestavěným nemovitostem, to jim dali banky, no a ti, kteří museli i po třetí, protože někteří i po třetí, tak ty se potom zadlužili dokonce u příbuzných. Tak když se podíváte na některé diskuze na různých serverech, tak tam vidíte, že lidi na tyto okradené osoby a na tyto okradené investory v H-systému, že dokonce plivou a pomlouvají je, že si nakradli, že kdy přišli k těm penězům, že si mohli dovolit třikrát si zaplatit nebo dvakrát si zaplatit za nějakou nemovitost a kdo na to měl, že si mohl pořídit v roce 93 nějaký domek a jako kdyby žili někde na nějaký jiný planetě a nespomínali si na to, jak to v těch 90. letech bylo. Jak lidi prodávali, co mohli, aby si mohli splnit nějaký sen, který jim vykreslil Václav Flaška Havel v televizi 1. ledna 90. Co pak si na to už lidi nevzpomínáte? Jak jste prodávali ty auta, ty MBčka, ty Škodovky? Jak jste prodávali byty, abyste si mohli postavit ten domek? Proboha, mně to fakt jako připadá, kdyby část společnosti byla infikována na páté prioritě nějakými chemickými látkami, které vedou společnost k destrukci a k nenávisti k vlastnímu druhu, přesně podle modelu Kalhunova experimentu s myšmi. To znamená, v nějaké chvíli, jenom zase odbočím velice rychle, abych nezdržoval, ale v tom experimentu je vidět, že po určité době, to znamená v té finální závěrečné fázi rozvoje skupiny myší, v tom teráriu nebo v tom výběhu, se začíná projevovat efekt na genetické úrovni, kdy začínají jedinci vlastního druhu na sebe útočit. Žijí mezi sebou, sdílí společný prostor, ale začínají se kousat, ohryzávat si ocasy bez důvodu, bezdůvodně. A přesně tohle to vidíte na alternativě i na mainstreamu, vidíte to mezi českými občany, kteří jako ty myši útočí jeden na druhého a okousávají a kousají do druhého. A útočí proti okradeným lidem z H-systému. To je něco neuvěřitelného. Chápete? To funguje. Kalhunův experiment. Takzvaný autoregulus. Degenerace rasy. Já vyzývám pro boha lidi začněte vnímat prostor, který máte okolo sebe, životní prostor, a začněte chránit nejenom ten rodinný kruh, o kterém pořád hovoříme, to znamená ten vnitřní kruh, ale chraňte i ten kruh třetí, který je pro mnoho lidí hodně vzdálený, ale to je kruh národa, souručenství národa. To znamená, ti lidi jsou s námi na jedné lodi. Ti okradení z H-systému jsou s námi. To jsou naši lidé. To jsou občané našeho národa. A to nejsou chazaři. To jsou lidi, kteří si prodali všechen svůj majetek, co měli, aby si mohli splnit svůj sen. Takže to souručenství národa je tím nerozbitným a nerozlučným svazkem, který dokáže odolávat všem útokům. To je to zásadní, to já prosazuju. To znamená souručenství národa, lidi, aby si vzájemně pomáhali. To je princip alternativy a musí to být i princip národa. A mě strašně úplně likviduje, když já někdy vidím, jak prostě tohleto lidi jakoby nechtěli pochopit nebo útočí jeden proti druhému a de facto tím jenom de facto plní ten plán, který vlastně prosazují globalisté. Znamená, aby jednotlivé národy byly rozbourány, aby bratr šel proti bratrovi, dcera proti matce, syn proti otci, jako předpovídala Sibylla. No, to je proces globalizace, nebo závěrečná fáze globalizace, to znamená rozbití rodin. No a pokud budou rozbity rodiny, no tak, když nebudou vztahy v rodině fungovat, no tak jak potom můžete mít vztah v rámci nebo ve vztahu k třetímu kruhu, to znamená ke kruhu národa. No to je potom ten výraz, ten typický výraz, kdy řeknete, no někomu někde támhle něco udělali, no a on si za to může sám, no je debil, no jo, nechal se napálit, naivka, to okradli ho, no dobře mu tak. To je přesně ono. Nezájem, hostejnost. Příklad před 2 měsíci, před 3, duben, květen, asi před 3, 4, nevím, to byl duben asi, útok na číšníka Vladislavova ulice v Praze. Arabové kopou do českého číšníka, leží na zemi. Lidé okolo stojí. Nejenom stojí. Oni vytáhnou mobily a oni si to točí a hned to uploadujou na Instagram, na Instač, na Snapchat a hned a na Facebook a na Twitter. A když ho dobijou a oni odejdou, tak teprve potom tam někdo přiběhne a zavolá mu záchranku. No, tohle to není náhoda, to není jenom Praha, někdo by řekl, no jo, v Praze. Ale co je výraz celé společnosti, to vidíte teď v těch diskuzích okolo H-systému. To je úplně to samé. To znamená, místo toho, aby ti lidé si řekli, jak je možný, že ti cizinci, že ti muslimáči mlátí našeho člověka. Jak si to můžou dovolit? Hned by měli všichni vyletět z těch židlí a zmlátit ty muslimy na hromadu, že už by se nezvedli. Za to, že si dovolili zaútočit na někoho z našich občanů. Tohle by byla normální, zdravá reakce zdravého národa. Ale nevidíme to. Nevidíme to ani ve Vladislavově ulici a nevidíme to ani na internetu v kauze H-System. Vidíme pouze rozbitý národ, který je rozštěpen, kdy jeden nenávidí druhýho a když někdo náhodou někde něco má, tak hned, jak se k tomu mohl dostat? No, na to si musel nakrást. A takhle. Takže ne, opravdu ne. Já opravdu apeluji a já věřím a jsem o tom přesvědčen, že většina alternativy chápe, že systém 3 kruhů je tím hlavním imperativem toho, nebo na čem má být založena alternativa. To znamená ochrana 1. kruhu, ochrana rodiny, 2. kruh je ochrana vašeho životního prostoru, kde žijete, město, obec, vesnice, to je jedno. A 3. kruh je ochrana kruhu národa. To znamená celý národ. A na těchto principech 3 pásů, 3 kruhů musí fungovat alternativa. To znamená, musíme tyto 3 kruhy chránit. Proto já věřím, že i lidé, kteří poslouchají tyto pořady se mnou, tak že si dokážou přebrat ty informace a že je potom dokážou implementovat a aplikovat do svých vlastních životů a do svých vlastních prostředí, kde žijí, protože je to velmi důležité. Bez posunu vlastního myšlení nedokážeme posunout národ nikam, protože nejdříve musíme posunout v myšlení sami sebe. Takže Vítku, máme minutu po 8 hodině, já těž předávám slovo, dali bychom si přestávku, dvě písničky a potom bychom se pustili po přestávce do dalšího tématu. Přesně tak, já jenom ukončím tuto část první hodiny našeho vysílání, protože já si myslím, že v tom podstatnou roli hraje i psychologie těch lidí, kteří se navážejí a nějakým způsobem se snaží kritizovat lidi, kteří byli ukradení v rámci toho H-systému, protože jedna skupina si myslí, respektive si oddechla, ještě, že se to nestalo právě nám. Jo, a proto se do nich naváží, to je takový to uspokojení, že my jsme tedy v pohodě, my jsme na to nenaletěli, i když oni by na to naletěli stejně, pokud by měli samozřejmě tu příležitost a chtěli ji využít. A za druhé, myslím, že mozečky lidí většinou myslí jen do výše vlastního platu. Uvažují ve 100 000 maximálně, ale 100 milionů nebo miliardy jsou už tak abstraktní pojem pro ně, že v těch intencích nejsme schopni uvažovat a většina lidí si vybíjí svou frustraci na sousedovi, který si koupil nové auto nebo si postavil bazén, než aby se soustředili na ty abstraktní krádeže 100 milionů a miliard. Tak to je možná ten problém, který v podstatě determinuje ty lidi na diskuzích na různých sociálních platformách i na mainstreamových serverech, i v podstatě části na Aeronetu. Doufám, že naši posluchači mezi nimi nejsou, kteří v podstatě se naváží pořád neustále non-stop do těch lidí místo, aby se dívali, kdo v podstatě měl za následek nebo kdo to zapříčinil tento stav. No, my si zahrajeme píšničku, potom po píšničce se podíváme na, když jsi to mluvil o Kalhounově experimentu o myších, tak my se podíváme taky na myši, ale ty oranžové myši, my se podíváme do Chomutova na kandidátku ČSSD, kde kandiduje jeden muslim jménem Samir Charbutli na čísle 9 chomutovské kandidátky ČSSD a zkusíme se zamyslit nad tím, jaké signály to vysílá z Bílého. No, z Bílého také budeme mluvit o Bílém domu, ale tentokrát z Lidového domu, tedy z Oranžového domu. Tak, Jirko, dáme si písničky 2? Ano, samozřejmě, připravil jsem si 2 písničky. První bude klatovská Vegetrock a druhá bude Gaia Mesa, takže za nějakých 8,5 až 9 minutek jsme v druhé části Hovory od klábosnice s Vítkem a s panem VK. Takže vítejte do druhé části pořadu Hovory od klábesnice po 2 písničkách. První byla klatovská skupina Vegetrock s dvojitým V, kdybyste hledali, a druhá byla Gaia Mesa. Já doufám, že se vám líbily, já vyzkouším spojení. Pánové, slyšíme se? Ano, slyšíme se, jsme na příjmu. Tak a VK nevím, jestli tady je, nebo není. Jo. Tak, vypadá to, že tady VK není, nicméně zkusíme tady načrtnout určitý úvod, o čem si budeme vyprávět v dnešní hodině, protože nás čekají 3 témata dohromady. Doufejme, že to tady stihneme, protože v rámci domácí části bychom se podívali do Chomutova, protože tady na Moravě už bouřka přestala, je po dešti, Kosové si štěstím pletou noty a my se tedy vypravíme na obhlídku určitých hnízd, kde kosáci sídlí, kde mají hnízdo, nejenom tady do Lidového domu, ale podíváme se i na další vykutálené kosáky právě v Chomutově, kde staví kandidátku a do této kandidátky umístují poměrně zajímavé lidi. A potom, jestli se k tomu dostaneme, tak se dostaneme také i k bílým přilbám, které se museli evakuovat, tato neziskovka White Helmets, po jednání Vladimíra Putina i Donalda Trumpa ve finských Helsinkách, protože tam došlo taky k zajímavým obratům v rámci jejich politiky, což zorganizoval izraelský Mossad za nepřímé účasti ruských vojáků a ruské armády, který obklíčili spolu s vojsky Bašara Asada, tuto neziskovku Bílé přilby. A potom se také podíváme na setkání Juncker, respektive Jean-Claude Juncker a Donald Trump v Bílém domě a v rámci politiky, kterou zahajuje Donald Trump v rámci amerického izolacionismu, řekněme, nebo America First, tohoto tradičního, obligátního, donaldovského pozdravu, který nás častuje a který v podstatě doprovází jeho politiku a podtrhuje jeho politiku už od nástupu do Bílého domu v roce 2016. Tak já jsem to tady trošku uvedl tak nějak jako tiše, doufám, že během té mé řeči, kterou jsem se tady pokoušel uměle natáhnout, už si tady VK. Ano, už poslouchám tě pozorně, Vítku. Tak už jsem rád. Já jsem se tady snažil tak nějak jako povídat do té doby, než přijdeš, takže už jsem rád, že si můžu oddechnout a nemusím tady povídat halabala 5. přes 9. Takže VK, já jsem uvozoval dnešní hodinu tím, že se podíváme na komunální volby v tomto roce 2018, 5. 6. října, kdy v Chomutově kandiduje za ČSSD muslim jménem Samir Charbutli. Jedná se o muslima, který pracuje jako šéf svozu komunálního odpadu nebo v rámci technických služeb v Chomutově. A ČSSD ho umístila na kandidátku konkrétně na číslo 9. Na Aeronetu nebo na naší facebookové stránce SVCS se můžete mrknout i na propagační leták ČSSD, ČSSD Chomutov, domeček a duhové genderové barvy, v záhlaví heslo "Vneseme barvy do vašeho života", opravdu něco šíleného. Multikulturní prostoupení právě začíná v rámci jedné fáze z degenerativních procesů českého národa. Opravdu, milí posluchači, monitorujme tyto snahy, události a prosím, informujme se navzájem. My nemáme bohužel kapacity na to sledovat veškeré volební kandidátky a po celé České republice, ale pokud víte nebo máte ve vaší obci nebo městě podobný postřeh, podobnou kandidátku, kde by byl umístěvaný třeba nějaký muslim nebo kdokoliv, tak prosím napište nám, buď na Aeronet nebo na SVCS, mě na Studio Tapin Radio, protože ty informace tady třídím a pečlivě zaznamenávám do tabulek, protože je nutné ty informace shromažďovat nikoli fragmentovitě, ale kompaktně, komplexně, ujednoceně, takže my to opravdu monitorujeme, třídíme ty informace, to je velmi důležité. Nicméně VK, jaký to vysílá signál už tak skomírající voličské základně ČSSD, kdy jednak má 7% elektorát, 7% příznivců v posledních volbách, přesto se do vlády tedy dostala, má 5 ministrů a už ČSSD jaksi zase utrnulo znovu a kopají si ještě hlubší multikulturní politický hrob, aniž by o tom třeba věděli nebo to tušili. No, tohle to spíš odpovídá tomu, co by se jako dalo označit třeba za germanizaci politiky, to znamená přesun pozornosti tradičních politických stran směrem k novému etnickému elektorátu. Musíme si uvědomit, že co je to Chomutov, co jsou to Teplice, já nevím, Lázně Bílina a tak dále. Jaký je to prostor? No, je to prostor, který je, řekněme, v České republice nejvíce islamizovaný, nebo buďme přesní, arabizovaný. A víte, možná si vzpomínáte, jaký divoký mediální akcent se rozpoutal na začátku roku. No, myslím, že to bylo na začátku roku, nebo to bylo ještě dřív, teď si nevzpomínám, když se v regionálním deníku, jak máte ty regionální deníky v Česku, teď nevím, kdo to vydává, Vltava, Labepres, nebo kdo to vydává. Ano, přesně tak. No. Tak v regionálním deníku se rozhodli, že budou vlastně ukazovat třídy prvňáčků z jednotlivých regionů, to znamená vyfotí třídu, vždycky první třídu, prvňáčků a tak dále a tak dále. No a došlo k té kauze zmíněné, kde vlastně se objevilo, že právě bylo to v Teplicích nebo v Chomutově, Vítku? V Teplicích, že? Ano, přesně tak, právě v Teplicích. Takže deník uveřejnil fotografii vlastně multikulturní první třídy, kam chodili jenom arabské děti a no, je možná nějaké černošské dítě, ale hlavně Arabové z arabského prostoru, no a ta třída byla úplně plná arabských dětí. Oni to zdůvodňovali tím, že to není kvůli tomu, že by v Teplicích se rodily jenom arabské děti, to samozřejmě ne. Oni to zdůvodnili tím, že oni se potřebují, nebo ty děti se potřebují naučit jazyk a řekněme takovou tu kulturu a že toto je multikulturní třída. No a to je problém. A z jakého důvodu? Protože to je rasová segregace, která je v rozporu s principy a pravidly školní inkluze. Takže my jsme zaslali podnět jako redakce Aeronetu na ministerstvo školství, že se jedná o rasovou segregaci. Proč škola vytvořila segregovanou třídu arabských dětí a proč nevytvořila třídu normální a neposlala je do normální třídy? Nikdo nám neodpověděl, ale stalo se něco jiného. Společnost Facebook nám zrušila profil. Okamžitě. Takže to bylo, a bylo to myslím v únoru nebo v lednu to bylo. To byla rychlost. Takže víte, inkluze funguje pouze jenom jednosměrně, když se jim to vyhovuje. Když jim to vyhovuje, to znamená, když oni chtějí do bílé třídy dostat nějaké nepřizpůsobivé děti, nebo jiné děti, nebo nějak postižené děti a tak dále, tak pro ně je inkluze dobrá. Ale když potřebujou arabské děti oddělit, vyčlenit, tak vytvoří extra třídu, která je segregovaná. To znamená žádná inkluze. Oni si tam udělají multikulty třídu, oni si udělají třídu, první třídu z dětí, které jsou čistě arabské a tam mají arabskou učitelku, mluví tam taky arabsky a tohleto všechno a mají tam prostě všechno, jako kompletně to mají jako zajištěný, no oni musí mít samozřejmě, protože když máte tolik Arabů v jednom městě, v Teplicích, v arabských Teplicích, mimochodem, tam byl nějaký vtipálek, to tam zamazal a napsal arabské Teplice na hlavní dopravní značku, jo, vítejte v arabských Teplicích, bylo pěkný, ale ono to už není vtipné ve chvíli, kdy ty děti vyrostou. A oni jednou vyrostou. No a ve chvíli, kdy vyrostou, tak se z nich stanou voliči. No a co dělá ČSSD? Kontrolní otázka. Když ČSSD ztrácí české voliče, jaká je druhá možnost? Jak zůstat v parlamentu? Jak obsadit kandidátky? No, oslovíme ty druhé voliče, ne? Oslovíme Araby, migranty, cizince, přistěhovalce, jiná etnika a v tom parlamentu zůstaneme. Akorát budeme razit jiný étos. Zatím jsme, nebo do té doby, za poslední 20-30 let jsme razili étos podpory bílé rodiny. No a teď budeme razit multikulty, podporu integrace, inkluze, cizinců a tak dále a tak dále. Takže já se na to nedívám, Vítku, jako na něco, co by neměla ČSSD a Lidový dům promyšlené. Tohle to je promyšlené, až bych řekl, až příliš, až důkladná, dopodrobná. Je to germanizace české politiky. Tohle to přesně probíhalo v 90. letech tady v Německu. CDU, si na to vzpomínám, CDU i CSU a hlavně SPD najednou začaly okolo voleb vždycky vylepovat plakáty a najednou se tam začaly objevovat takhle. Oni tam měli Turky vždycky na těch plakátech. To měli už dávno, jako jo, Turky. Ale zhruba od 90. let se začaly objevovat Arabové a ženský v šátcích. Šátkama. To už nebyly Turkyně nebo ženský tureckého, řekněme, já nevím, původu. Arabky. Čistě Arabky. Takže tady, když už to bylo možné takhle dělat v 90. letech, tak ono se to bude postupně kopírovat do dalších zemí. A tohleto, co dělá Lidový dům, podle mého názoru je germanizace politiky. To není nic jiného. Protože oni dají člověka, který má arabský původ, dají ho na kandidátku, který přitáhne, je na 9. místě, oni ho nedají na první místo, protože by to hned by se toho chytla alternativa, hned by začal křik, takže oni ho dají na 9. místo. Ono se toho chytne i tak, že jo, alternativa. Ano, oni se toho chytnou jako tak, ale není to tak divoký, nebije to tak do očí. Oni ho dají na 9. místo, no a oni ti Arabové ho budou volit. No a v těch komunálních volbách tam jde o každý hlas. Takže těch Arabů není málo v Teplicích a oni to, no, tak když jdou Arabové volit. No. A na kandidáce je jeden arabský kandidát, i když je na 9. No, koho budou volit? Si to spočítejte. Takže já bych se nedivil, že ČSSD může v Teplicích vyhrát volby. Kde pak ti to mají vymyšlený moc dobře. To je strana šíbrů. ČSSD. Oni nejsou samotní, to jsou další strany, jsou ODSK, všichni, strany šíbrů. A oni tohleto mají promyšlený. Oni si dokážou spočítat, vykalkulovat, že bílí lidi Češi už je volit nebudou. Z mnoha důvodů. To stejně jako další strany. Ale oni takzvaně zacílí na nové voliče. Nová etnika, nový elektorát. A tím je to v podstatě jakoby dané. A my se na to jenom díváme a říkáme si, no, tak už to začíná. Už začíná proces germanizace české, zatím jenom komunální politiky. Ale já zdůraznuju, že tohle je jenom otázka času, než se to překopíruje do, řekněme, té státní nahoře celorepublikové parlamentní politiky. Než uvidíme, že i třeba do parlamentních voleb najednou už jsou nasazováni na kandidátky různí Arabové, různí muslimové, různí cizinci, kteří nejsou Slováci, kteří nejsou z prostoru Evropy, ale kteří jsou cizinci skutečně z velké daleké ciziny a hlavně z arabských a afrických zemí. Jenom otázka času, než se objeví na kandidáce nějaké strany Arab, Černoch, no TOP 09 už tam jednoho má, to tam mají toho pana Ferryho, ne? To je, toho tam mají už. Ale to ještě není takový, jako když je tam úplně nějaký cizinec, který třeba přišel, já nevím, před 2-3 roky, nějak se rychle naučil pár slov a najednou kandiduje. Takže tohleto, když nastane, tak už já podle mého názoru bude jasné, že Česká republika míří ke stejným procesům germanizace politiky jako tady v Německu. A mluvili jsme o tom v první hodině. Když přijdou volby a lidé mohou něco změnit, tak jdou jako stroje, jako roboti a hodí to tam tomu, kdo má největší plakáty, kdo nejvíce křičí a na koho je nejvíce útočeno v médiích. Hodí to Andreji Babišovi. A to je něco podobného, jako bylo tady v Německu. Před volbami všichni útočili na Merkelovou. Bylo zajímavé. Já jsem si říkal, tohle je nějaký divný. Všichni, a to byla kritika dokonce i tady v německých mainstreamových novinách, jako že to nezvládla z migraci a tohleto, a že to bude špatný a že je třeba jí vyměnit a toto. A ona vyhrála volby. Najednou se k ní začali vracet voliči, no, protože to je typický rys lidí, že oni podporují toho, na koho je nejvíc útočeno. To znamená outsidera, nebo někdo, kdo je vykreslovaný jako outsider. Takže jako někdo si třeba myslí, nebo Fiat Alternativa v Česku neustále šije do Andreje Babiše. Jsou všechny ty servery, všechny ty fora 24 a tak dále, neustále šijou do Andreje Babiše, ale oni si jako neuvědomují, že pouze tím mu přihrávají voliče a pomáhají mu v jeho popularitě jako v někom, kdo jde takzvaně alternativně. A přitom on vůbec alternativně nejde, on nemá nic společného s alternativou, on se pouze tváří, že je proti migraci, on se tváří, že je proti kvótám, ale kdyby se změnilo nějaké prostředí nebo podnebí, tak on řekne, já jsem pro kvóty, já jsem pro migranty. To znamená, to, co zrovna je potřeba říct, tak on použije, on využije. A tím, že mainstream na něho neustále útočí, tak de facto mu nahání další a další voliče. Protože volič si řekne, no, oni na něj útočí, tak on má pravdu. No, to je ten důvod. Takže lidé automaticky si to takhle přeloží. To není tak, jako že když na někoho útočí někdo, takže to asi bude pravda. Lidé si řeknou, no, oni na něho útočí, protože on má pravdu, on říká tyhle ty věci. Ve skutečnosti ono to tak funguje správně, protože lidé si dokážou vlastně jako domyslet, že když někdo, já nevím, někoho, třeba já nevím, mainstream neustále útočí na alternativu, tak je jasné, že lidé si to domyslí, že alternativa přináší pravdivé informace a mainstream se snaží znevěrohodnit alternativu a tak dále. Ale problém je ve chvíli, kdy tohleto začnou dělat mainstreamoví politici a mainstreamové subjekty, kdy si začnou hrát na alternativu a začnou využívat tenhleten zpětnovazební proces, tenhle feedback. To znamená, nechají na sebe útočit, aby se stali outsidery a aby získali podporu veřejnosti. Proto já jsem přesvědčen, že Fiat alternativa v České republice je nastavená přímo, řekněme, kvůli tomu, aby pomáhala Andreji Babišovi dostat se tam, kde on je. Všechny ty Fiat alternativní servery, fora, hlídací psy a Echo 24 a další, že je přímo nastaveno tak, aby šili proti jedné konkrétní osobě, ne proti étosu. Tím nic nezískají, vůbec nic. Ale aby šili proti konkrétní osobě a tím z něho vytvořili mučedníka. Jana Husa, de facto. To znamená, budou do něho útočit. Všichni. No a co se stane? takový člověk získá gloriolu outsidera, gloriolu mučedníka, na kterého je neustále útočeno. No a potom se divíte, že přijdou volby a on vyhraje s 20% náskokem před všemi ostatními stranami, přestože je trestně stíhaný a přestože je podezřelý, že vytuneloval peníze z evropských fondů. A potom se k tomu dělají diskuzní panely a odborníci říkají, jak je to možné, že to voličům nevadí. Jak je to možné? A teď tam přemýšlí ti docenti a filozofové a přemýšlí. A stačí, kdyby se obrátili na mě a já jim to vysvětlím. A je to hotový, je to rychlý. Protože každý to přece ví. Outsidři mají sympatie davů na kolbištích, na hracích plochách, při zápasech. Všichni. Chcete příklad? Podívejte se, jak fandili ve finále mistrovství světa všichni Chorvatům. A všichni chtěli, aby Chorvati porazili Španěly. Tedy Francouze, chci říct. Všichni chtěli. Všichni fandili. No, protože byli outsidři. Outsiderům každý fandí. Takže z tohoto pohledu já se na to dívám, že i v daném prostředí, to znamená v politice, v komunálu, v severních Čechách, oni dokážou využít volební elektorát nebo volební potenciál, který tam mají, a dokážou oslovit arabské voliče takovým způsobem, aby pomohli straně, která ztrácí své vlastní lidi, své vlastní voliče. No a je to, já bych řekl, dokonce objektivní proces, protože tady, jako v Německu, je to příklad, jak to tady probíhalo, a tohleto se bude pouze kopírovat do dalších zemí v Evropě. Takže já bych to tímto uzavřel, předal bych tě slovo, Vítku, a pustili bychom se do dalšího tématu. Určitě, VK, v rámci toho, co jsi řekl, tak já bych jenom doplnil, že měl bych toho samozřejmě hromadu k tomu, co říci, ale tlačí náš čas, takže já jenom se omezím na konstatování skutečnosti, že ČSSD, kromě toho, že nominují nebo respektive vysílají kandidáta Araba muslima v Chomutově, tak také vysílají kandidáta v komunálkách na pražský magistrát Jakuba Landovského, mimochodem, synáčka herce Pavla Landovského, takže herci, kromě Martina Stropnického z ANO, tak začínají jít na plac jako lákadlo Čechů, kteří asi si myslí, že herci budou vykonávat tu úlohu lépe než profesionální politici. A nebo TOP 09 zase v Praze mimochodem nasadili Adama Mišíka, synáčka zpěváka Vladimíra Mišíka. No, takže to jsou takové opravdu lákadla, kterými si oni myslí, že synáčkové herců a zpěváků budou lepší mucholapky, na které se nachytají inkluzivně postižené mouchy z České republiky. Tohle je už skutečně tragikomedie. Ale já se ještě vrátím k té skutečnosti nominace Samira Charbutliho v Chomutově, tak připravuju rozsáhlý, opravdu investigativní pořad o mapování biznisu arabských rodin v Brně. Rodina Atasiů, rodina Al-Khalili, Ubi Hamud, Hassan Brom, majitel toho klubu Karibek, music klubu, kterého se stal ten incident 23. prosince 2017, brutální napadení noži, rodina Jalilů, rodina Adajů, rodina Saidů, rodina Jarvanů a tak dále. Opravdu ty rodiny tady mají rozparcelované Brno na určité části, kde se pohybují jednotlivé rodinné klany, buď třeba Iráčané na Masarykově ulici, na Orlí ulici zase Syřané, Kuvajťané v oblasti Celní a Vídeňská, na Masarykově, to už jsem zmínil, pak třeba na Zvonařce tady v Brně, to jsou zase Syřané, v Králově poli, tam mají zase bystra, kebabárny a tak dále. Prostě jednotlivé národnosti anebo přímo rodinné klany mají vytipované a zparcelované Brno na určité úseky a každá z těchto rodin se věnuje určitému biznesu tak, aby se vytvářely skutečně provázanou síť toho, co lze pokrýt v rámci potřeb arabské komunity. To znamená od jídla, přes ošacení, přes, já nevím, bižutérii, přes nábytky, přes doktory, až po právě, jak jsme zmínili v první polovině, automobily, autáky, cestovky, cestovní agentury, směnárny samozřejmě a tak dále a tak dále. Prostě ty základní v podstatě, aby si vytvořili jakýsi vnitřní bez ohraničení stát ve státě. To všechno mapuju, takže to připravujeme. Budeme na tom pracovat a bohužel, když na tom člověk dělá sám, tak to zabere spoustu času, je to časožrout, takže musím nejdřív dodělat toho George Sereše a potom se vrhneme na tohle, ale bude to opravdu pecka, protože Brno jsou opravdu druhé Teplice a je to skutečně šílené, jakým způsobem se to tady odehrává. Nicméně, půjdeme na další téma. Po ostře sledované schůzce Vladimíra Putina s Donaldem Trumpem v Helsinkách došlo k dalšímu vrcholovému setkání nebo k další vrcholové schůzce v Bílém domě tentokrát, a to Jeana-Claude Junckera s americkým prezidentem. Jednat měli o stavu a budoucnosti obchodních vztahů Spojených států Evropské unie a debata se měla také soustředit na obchodní spor vyvolaný celním zatížením evropského zboží, který hrozí vyústit v transatlantickou celní a obchodní válku. Lidé to mohou vnímat jako Trumpovo America First, jak jsem se zmínil v tomto úvodu ve druhé polovině nebo ve druhé hodině, ale jaké dlouhodobější procesy VK se tímto oddalováním od Spojených států Evropy spouští pro Evropu, protože na straně vlády tu máme zbližování, nebo na straně armády, tak spíš tu máme zbližování a úzkou spolupráci Evropské unie s NATO, demonstrativní jízdy amerických konvojů, vojáků po Evropě, ale na straně druhé tady je obchodní válka se Spojenými státy a neposouvá to Evropu směrem k Číně, jednoduše ke globalistům, neriskuje tím třeba Donald Trump postupné usměřování evropské nevěsty s ruským ženichem, kdy si Evropa bude zkoušet svatební šatičky, bude se různě načančávat, nakrucovat, když ji ten americký milenec nechal na ocet v podstatě, když použil tuhle metaforu. No samozřejmě, protože jde právě o tu ruskou nevěstu, protože Rusko usilují jak globalisté, to znamená skrze Evropskou unii, tak i Spojené státy v tom, řekněme, v tom hlavním nastavení, to znamená američtí neokoni, jenže kdybych to měl znovu jako přirovnat, tak zatímco globalistický ženich Evropy chce s ruskou nevěstou tančit takový poměrně neforemný a nefortelný valčík, tak americký ženich s tou ruskou nevěstou má jiné plány. Nejradši by ji znásilnil, zmlátil a potom podřezal. To je takový příměr. A ta ruská nevěsta teď si musí vybrat. A kdybychom to měli nějakými těmi příměry a ještě nějak trošku jako okořenit, tak ta ruská nevěsta nemá na výběr. Tak, to je celkový obraz světové politiky přemontovaný do příměru. Já myslím, že to je plasticky vyčené, ale je to pochopitelné právě. Samozřejmě. Víte, Rusko je země, kterou de facto všichni chtějí, ne kvůli tomu, že by ji milovali, a protože ji potřebují. Rusko potřebují kvůli zdrojům. Z hlediska dlouhodobých procesů, dlouhodobého plánování, zdrojové samostatnosti a soběstačnosti západního světa a tak dále a tak dále. Podívejte se, co probíhá v Evropě. Změna podnebí, změna klimatu, ve Spojených státech to samé. Vysychání, nedostatek vody. Rusko má spoustu vody. Nedostatek obilí, změny vlastně ročních období de facto, kdy najednou zimy jsou nějaké zvláštní, jako by nebyly. Za to jsou velmi horká léta. V jiných oblastech jsou obrovské požáry, jinde zase tropické slajváky, sesuvy půdy a tak dále, tak dále. To znamená, dochází, řekněme, ke globálním změnám klimatu v jednotlivých oblastech. No a s tím souvisí i de facto plánování na dlouhé období nebo na dlouhé časové úseky. A když se podíváte na zdroje, to znamená to, co se děje třeba teď momentálně v Evropě, tak zrovna dneska byl článek, takový zajímavý na mainstreamu, na českém mainstreamu, přinesl i dnes, že kvůli suchům, jaká jsou sucha teď v celé Evropě, tak že to vlastně ohrožuje ekonomickou stabilitu celého prostoru A mimochodem, že to velmi zatěžuje energetickou síť, protože jak je horko, tak lidé mají puštěné klimatizace, které zatěžují rozvodnou síť a tak dále, tak dále. Takže elektrárny by měly vyrábět více elektřiny, ale nemohou. Protože proč? Například ve Francii elektrárny čerpají vodu z řek na chlazení reaktorů. Ale protože je takový horko, tak ta voda je teplá v těch řekách. To znamená, že nedokáže chladit ty jaderné reaktory tak, jak by bylo třeba, a tudíž musí jet ty elektrárny na daleko nižší výkon a vyrábět ještě méně elektřiny. V době, kdy ty elektřiny je ještě třeba více. To je naprostý kolaps. To je něco neuvěřitelné. To je šílený doslova z hlediska národohospodářské ekonomiky, když se na to podíváte. A energetiky především. No, takže já jsem si to přečet a to jenom ukazuje na to, že změna klimatu ovlivní všechny oblasti lidské činnosti, dokonce i tu výrobu té elektřiny. No a vy si řeknete, no ale potom jak teda se budou chladit třeba ty reaktory, protože i Temelín je chlazený z řeky a všechny vlastně reaktory jsou chlazené z řeky s výjimkou těch reaktorů, které jsou postaveny na břehu moře. No, tak to jsou velmi zásadní otázky a samozřejmě, že v globalizaci se s tímhletím počítá na dlouhou dobu dopředu. Globalisté vědí, co přichází, co se bude dít s planetou. Několikrát jsme o tom hovořili v našich pořadech a tak dále a tak dále. Proč nejbohatší lidé se zbavují zlatých rezerv a kupují si jakoby zdánlivě bezcenné pozemky na Novém Zélandu, bezcenné pozemky v Grónsku, na Islandu, na Aljašce, v severních částech, v odlehlých částech Kanady, za arktickým kruhem a tak dále. Proč to dělají? Z jakého důvodu? No, ty pozemky budou jednou mít cenu zlata, protože tam se bude stavět a tam budou ty jaderné elektrárny a tam bude dostatek chladné vody na chlazení reaktorů. Tam se přesune celá civilizace. O tom pojednává ta tvá knížka, mimochodem. Ano, přesně tak, přesně. Ano, uděláme si reklamu. No. Adam Bartoš. No, jasně. Tam je to, jako, pokud chcete podpořit Aeronet a pokud chcete podpořit, tak můžete si zakoupit knihu. No. Ale jak říkám, je to kompilace článků, které už jsem vydal na Aeronetu, takže abyste byli dopředu upozorněni, že je to pouze jako souhrn, kompilace věcí, které se týkají 4. průmyslové revoluce. Tak pokud budete mít zájem, tak můžete samozřejmě. No, ale já jenom chci na to ukázat nebo poukázat na to, že to, co probíhá vlastně s klimatem, tak se do značné míry bude kopírovat i do vztahu Evropy a Spojených států k Rusku. Zcela jednoznačně. Ovšem ten přístup bude mít úplně diametrální parametry. Zatímco Spojené státy budou chtít Rusko eliminovat, rozbít, znásilnit ho, Evropa bude chtít vytvořit s Ruskem partnerský vztah v rámci jakéhosi ekonomicko-politického tance. To znamená, bude vytvořený nějaký rytmus, politicko-ekonomický i bezpečnostní, jakýsi rychlý valc, a tohleto bude vytvářet systém nového řízení v globalizovaném světě, nebo v tom, čemu říkáme euroazijský nebo euroazijské souručenství. No, ale Spojené státy usilují taktéž o Rusko. Oni by rádi měli z Ruska opět to Rusko jelcinovské. To znamená takové Rusko, které povede k vlastnímu rozpadu a destrukci. Podle systému a schématu rozděluj a panuj. Rozděluj Rusko a v rozdělených částech získej vliv, protože velké Rusko neovládneš zvenku, ale pokud ho rozbiješ, rozmátíš do malých kousků, tak ty jednotlivé kousky oddělené od sebe už budeš ovládat úplně jednoduše. Úplně snadno. Tohleto věděli už Římané, staří Řekové, Američané nevymysleli nic nového, takže oni rozdělují a panují, chtějí aplikovat i na Rusko. No, ale v podstatě Jugoslávie je toho příkladem, že? Ano, samozřejmě, to jsou další příklady. Takže oni, nebo Rusko má jakoby na výběr, ale co je tam to důležité? Že Rusko jako nevěsta si nemůže vybírat. A to je velmi důležité. Někdo řekne, jako z jakého důvodu, jako proč si nemůže Rusko vybírat. Nebo proč? jako však je to jaderná velmoc, tak jak by se jako nemohlo jako určovat a vybírat? No, to je kvůli tomu, protože Rusko není samonosná politická diktatura, není to jednotka samonosná, která by se nemusela na někoho ohlížet, ale je to největší globalizovaná země na světě. To znamená, když jste největší globalizovanou zemí na světě, tak nemůžete říkat globalizaci ne. Nemůžete ani židovskému kongresu říkat ne, protože globalizaci řídí chazariát, židé. Takže proto potom se někdo diví, jako jak je možné, že Vladimír Putin je de facto obklopený na zasedání 12 členů vlády, 13 členů má tam poradce, protože je z nich 11 etnických židů. A ti zbývající dva jsou sionisté. Jak je to možné? A zrovna jsem četl, měl Dugin jako komentář, kolik židů sedí okolo Putina a někdo řekne jako, no tak a to znamená jako, že Putin je jako pod vlivem jako židů, že tam, jich tam má 11 etnických a 2 chazary, jako že to je jako v pořádku. A já na to odpovídám jednoduše. Opět, Vladimír Putin je manažerem v pozici národa, to znamená je tím gosudárem, který má Rusko vést k záchraně a k setrvání integrity. Ale jeho role je do značné míry odvislá od toho, co si bude žádat národ jako takový. A národ není samonosná jednotka, národu musíte dát to, co žádá. To ne, to nefunguje tak ani v Rusku, že národ jde za vámi, to, co mu řeknete, ale vy musíte jít za národem jako gosudár. To je, však o tom mluvil i Putin, když byl teď na Krymu, tak říkal, že národ není o vedení, ale je to o tom, že gosudár jde za svým národem. To znamená za jeho požadavky, za jeho tužbami. No, to je správný přístup samozřejmě, ale v tom... Ano, u nás by to byl populista tady v Německu a u vás v Česku a všude by to byl populista samozřejmě, ale o co jde? Podívejte se. K čemu teď došlo v Rusku? Všichni víte, že oni na radě ministrů Putin, nebo přesvědčili Putina, aby vlastně zavedl tu novou věc, zvýšení odchodu věku do důchodu. Jo. A okamžitě Putinovi klesly procenta. Jo. No, teď tam má nějakých 71%, měl 85%, má 71%, když jsem se díval. Mu klesla popularita. No logicky však, tohleto, když uděláte lidem, tak ztratíte okamžitě popularitu. Jenže těch kroků bude muset Vladimír Putin udělat mnohem více, protože Rusko bude chtít, nebo lid Ruska bude chtít další a další kroky ke zlepšení toho, co si představuje pod pojmem lepší život. A tady se vracíme, nebo se vrátím do toho, co jsem říkal na začátku dnešního pořadu. I na ruského člověka působí havlistický systém. To znamená, oni vidí západní filmy, západní propagandu, média na YouTube, na amerických filmech nebo v amerických filmech, styl, takzvaný konzumní styl života. To znamená, vidí všechny ty domečky a vidí ty domy a Rus si řekne, nebo ne všichni z nich, ale mnozí z nich si řeknou to samé, co čeští občané v roce 90, poté, co vyslechli novoroční projev marionety Václava Havla. Vy bydlíte v králíkárnách. Proto Rusové už nejsou spokojeni s paneláky, na kterých je postaveno bydlení v Rusku a chtějí vlastní domy. To znamená, Vladimír Putin čelí stejným procesům jako v roce 90 Československo. Nepřítel je vevnitř. Vždycky gotov. Vždy připraven. A tomuto on bude muset čelit. Takže, aby si někdo nemyslel, že Rusko je nějaká izolovaná jednotka globalizace. Rusko je největší globalizovaná země na světě. Má nejvíce národů různých etnik. Není jiné větší globalizovanější země z hlediska etnického nebo etnické rozmanitosti, než je Rusko. A proto někdo potom řekne, že proč je ruská nevěsta tak vybíravá a proč si musí vybírat, i když jakoby neměla chtít. Protože ruské nevěstě je nejlépe, když je sama, jenže ona sama být nemůže. Protože Rusko má své občany, kteří chtějí také to, co chtějí všichni ostatní v globalizovaném světě. Majetky, hodnoty, dobrý život, konzum. Tohle to všechno chtějí Rusové. Logicky to nejsou nějaký mimozemšťani, kteří by jim, si říkali, mně stačí voda, tráva, chleba a tím to hasne. To tak není, to vůbec tak není. Takže tohle to jenom pouze ukazuje na to, že i Rusko se snaží navazovat, řekněme, v rámci globalizačních vztahů určité struktury a určitá napojení s tím, řekněme, takzvaně západním světem, který je garantem těchto konzumních záležitostí, těchto věcí, které lidé tak moc chtějí. A v tomhletom spočívá mnohem nebezpečnější zbraň pro Rusko, než jsou západní zbraňové systémy, než jsou americké stíhačky, než jsou raketové systémy americké armády, než je celé NATO, celá Severoatlantická aliance. Ne. Nejnebezpečnější zbraní, které bude Rusko čelit, je západní konzum. Západní konzum je ten, který má sílu porazit Rusko, protože jednou už to ten západní konzum dokázal. V 90. letech po pádu rozpadu Sovětského svazu, v době jelcinismu. Už jednou to dokázal. Bez jediného výstřelu zbraně, mimochodem. Takže tady se hovoří často o tom, že Rusko nebylo nikdy poraženo ve smyslu nějakého válečného střetnutí, ale největší porážka byla bez jediného výstřelu zbraně. Rozleptávání. Ano, přesně tak. To znamená nepřítel je opravdu jako vždycky gotov, je vždycky připraven zevnitř a tou největší zbraní je konzum, protože ruský národ bude chtít se mít stejně dobře jako každý národ, jako Češi se chtějí mít dobře, Němci se chtějí mít dobře, Papuánci, migranti se chtějí mít dobře, kteří proudí do Evropy, všichni se chtějí mít dobře. Nikdo nechce být někde v nějakém celibátu nebo někde být chudej nebo nemít to, co mají ti ostatní tam za těma hranicema někde a mají ty iPhony a já nevím, mají ty auta a tohleto všechno. Takže to chtějí všichni. A tohleto, aby bylo možné zajistit, tak musí proběhnout i některé změny ekonomického charakteru, které Rusko přiblíží k západu. Delší pracovní doba, vyšší, řekněme, zatížení obyvatelstva, méně volného času, více práce, větší produktivita práce a tak dále. Ale to jsou západní modely řízení. No a Hlavním krokem, co teď Putin udělal, je, že zvedl hranici pro odchod do důchodu. Pro Rusy. No, to je šok. Jenže on nemůže nic jiného dělat. Protože zase ten Gosudár, i když jde za tím národem, to znamená, co ten národ chce, tak musí ten stát řídit způsobem, aby dokázal těm lidem splnit to, nebo přiblížit je k tomu, co oni chtějí. Protože v okamžiku, kdy oni uvidí, že je nepřibližuje k jejich cíli, tak ho přestanou podporovat. No a to, jestli někdo někoho podporuje nebo nepodporuje, o tady ty věci se nemusí starat diktátor. Jenže Vladimír Putin není diktátor a Rusko není diktatorem. Takže tam fungují takzvané demokratické procesy, které se těžko manažují ve chvíli, kdy celý národ je podložen, řekněme, o ním obrovským drivem za tím západním konzumem a za těmi západními benefity, ke kterým se všichni nebo většina lidí a mladých Rusů především vzhlíží jako ke zlatému oltáři a před oltářem konzumu se modlí každý den. To znamená mít se tak dobře, jako v těch filmech, které vůbec nereflektují skutečnost, jak se žije někde na západě. To jsou všechno hollywoodské jenom modely, řekněme, nějakých životoslavných a tak dále, ale i Rusko se snaží přiblížit nějakým způsobem k těm hodnotám, které nabízí západní společnost. A to je velmi nebezpečné. No a jak to řešit? No můžete to řešit, jako to udělal Stalin, který zakázal v 50. letech veškerou kulturu ze západu v Sovětském svazu a od něho to převzali všechny tzv. Sovětské satelity. To znamená, i si vzpomínáte, v Československu nesměl se hrát rock and roll, západní písničky, tohleto, móda, dlouhý vlasy, to všechno to bylo zakázané, to se nesmělo v 50. letech. Takže byla to snaha odolávat té nejničivější a nejsilnější zbraně západu, to znamená zbraně konzumu, která působí dovnitř společnosti jako miliony jaderných zbraní, které rozkládají společnost zevnitř, protože přesouvají myšlení národa směrem k prozápadnímu myšlení. A proto se dívejte, že i v České republice je tolik lidí stále prozápadní, nebo je v prozápadním nastavení pro myšlení směrem jakoby prounijní, protože se bojí, že kdyby nebyli prounijní, tak by to mohlo spadnout zase k myšlení, které je proruské, a oni si to překládají do systému, že co je proruské, rozná se je sovětské, a co bylo sovětské, to bylo na prd. Takhle oni si to překládají. Takže z tohoto důvodu vidíte, že ta zbraň konzumu je neuvěřitelně silná, protože prostupuje všemi vrstvami společnosti. Takže i Vladimír Putin ví, že i když by neměl, nebo neměl by chtít, ale Rusko jako nevěsta bude hledat cesty, jak se v rámci globalizace vyrovnat s vnitřními tlaky společnosti, to znamená, Rusové budou chtít se přibližovat standardu na západě, to je naprosto jasné v životě nebo v životních podmínkách, ale bude to vykoupené za cenu nějakých kompromisů, které budou se vztahovat k ruské nezávislosti, k ruské samostatnosti. Ať už to bude nezávislost třeba ekonomická, nebo politická, nebo finanční, kdy Rusko třeba vstoupilo do skupiny, víte, že je součástí skupiny BRICS, a tato organizace není pod kontrolou Ruska, jak se někdo třeba myslí, ani není pod kontrolou Číny. BRICS je pod kontrolou Rothschildovy banky. Jsou Rothschildovci. BRICS, Goldman Sachs, JP Morgan. Takže fake nebo fiat alternativa bankovní? To není fake, protože globalizace je projektem té chazariátu. Globalizace je projektem chazaru. A oni de facto využívají všechny tyhle ty nástroje, aby dokázali řídit globalizaci na zemi. To znamená, máte určité cíle, které prosazují v rámci ekonomiky, v rámci bezpečnostních vztahů, v rámci, kultury, v rámci obchodní výměny a tak dále. Ale když se podíváte na ty největší a hlavní globalisty, tak vidíte, že stojí proti sobě de facto dva systémy, kdy jeden představuje systém Pax Americana, to jsou američtí neokoni a spolu s nimi tento systém ovládají de facto i, a můžeme o nich říkat, jakože jsou to de facto nebo síly, které jsou uskupené okolo takzvaných, nebo můžeme říkat sionistů. A pak máte skupinu, která je druhá, to jsou globalčeky, který de facto chtějí globalizaci jiným způsobem, a ti se seskupují okolo takzvaných židovských kongresů. A to jsou zase etničtí židé. A právě etničtí židé kontrolují a jsou obklopeni a obklopují Vladimira Putina. A obklopují i Donalda Trumpa. To znamená, to jsou lidé pod kontrolou takzvaného Světového židovského kongresu, který je ve válce se sionisty, což je druhá skupina židů, kteří usilují o takzvané celoplanetární řízení nebo kontrolu celého světa, bankovního systému. A teď, když vstoupíte do globalizace, někdo řekne, no dobře, tak a ta globalizace tedy, ta je jako jedna, ne, těch globalizací je hned několik, ale všechny představují systém nadnárodního řízení. To znamená, jakoby, kdybyste si představili granulární společnost, to znamená společnost, která není kompaktní, není to jeden kus bloku, kvádru, ale je granulární. To znamená, je rozemleta na jednotlivé kousky nebo kamínky, které mají vlastní struktury řízení, ale vzájemně vytvářejí jedno pískoviště. sami za sebe. Takže globalizace je do značné míry proces, který musí Rusko reflektovat, a my jenom vidíme, že z těch kroků, které probíhají teď po posledních volbách prezidentských v Rusku, tak z těch je patrné, že i Rusko si vybírá jako bohatá nevěsta zase globálního partnera, který bude asi nejlépe vyhovovat. Samozřejmě, že bychom mohli říkat, že Rusko bude chtít mít dva partnery a s oběma vycházet stejně, ale v dlouhodobém horizontu tohle je naprosto vyloučené, protože i Rusko bude postaveno před otázku, že může mít dobré vztahy pouze s jedním ženichem. Může mít dobré vztahy pouze s Američany, to znamená z neokony, to znamená z globalisty systému Pax Americana, anebo může mít dobré vztahy s Čínou a z globalisty, kteří jsou, řekněme, napojeni a kteří se pohybují okolo takzvaného, řekněme, euroazijského systému globalizace. To znamená na jednu stranu nebo na druhou. Protože obě dvě strany globalizace de facto jsou konkurenty ve vztahu k Rusku. Oni mohou spolupracovat na některých úrovních, to znamená, jak globalisté, jak řekněme američtí neokoni, tak i globálčiky mohou spolupracovat na některých aspektech a tezích společně, ale pokud jde o Rusko, tak v žádném případě. O Rusko se strhne boj, válka. A jestli bude jenom, řekněme, diplomatická nebo ekonomická, nebo, já nevím, nějaká systémová, to je jedna věc, anebo jestli bude opravdu ostrá. To je otázka, řekněme, dalšího období, dalších procesů, ale Rusko bude si vybírat svého globálního partnera, protože nic jiného Rusku de facto nezbývá. Ruskému řízení. Protože Rusko jako největší globalistická, globalizovaná země nemůže říct globalizaci ne. To je asi na tom to nejzvláštnější, ale z tohoto důvodu Rusko je připravené de facto spolupracovat s kýmkoliv, kdo chce spolupracovat s Ruskem. Proto teď přišla i ta pozvánka od Vladimíra Putina, aby Donald Trump přijel do Moskvy, a je tam dokonce i pozvánka obrácená, to znamená, že by Vladimír Putin přijel jako do Washingtonu a tak dále. No, ale ta spolupráce je nebo bude velmi problematická, protože Donald Trump je ve stejné skupině okolo etnických židů, okolo Světového židovského kongresu, protože jak Jared Kushner, tak celá Trumpova rodina je napojená přes Lva Levieva, Michaila Friedmana na Vladimira Putina, to je všechno propojené, to je všechno židovský kongres. Ruský židovský kongres, americký a Světový židovský kongres Ronalda Laudera, na který je napojený zase Miloš Zeman, který je napojený na Světový židovský kongres přes Ronalda Laudera. I jeho výrok, já jsem žid a tak dále, to znamená, to je zajímavé, že to jde takovou obklikou, že když vlastně Miloš Zeman sedí na Pražském hradě, tak on je globalčik, ale on je na straně Světového židovského kongresu. To znamená, on je na straně Ronalda Laudera, to znamená, on je na straně Donalda Trumpa, na straně Vladimira Putina. Jo? Tak znamená, že to není tak, nebo je chyba říkat o Miloši Zemanovi, že on je proruský. Ne. To je chyba. On je prožidovský. To je zásadní rozdíl. A když říkáme prožidovský, tak tam myslíme velké Ž. Velké Ž. To znamená, on je pro etnické židy. To znamená pro Světový kongres. Což znamená automaticky, že je ve válce se sionisty. Z židy s malým Ž. A proto má problém dostat se do Spojených států, být akceptovaný v kongresu, proto takové problémy, které dělají neokoni Trumpovi, ale dělají problémy i Zemanovi, kdykoliv při cestě do Ameriky. To jsou ty souvislosti právě. No, ale to už zacházíme do dalších souvislostí, do dalších debat. Já ti předávám slovo, Vítku, máme po 21. hodině. Toto bychom uzavřeli a po jedné písničce bychom se pustili do telefonických dotazů. Co říkáš? Přesně tak, dáme jenom jednu písničku. Já bych jenom doplnil, že to bylo právě vidět na panu Nikulinovi, jakým způsobem prezident Miloš Zeman měl problém s jeho vydáním a to přesně bylo vidět, jakým způsobem tam jsou ty souvislosti a figurují ve směru tedy k Donaldu Trumpovi a tak dále. To bychom opravdu zabíhali do podrobností. Já věřím, že dáme jednu písničku a potom nastane čas pro vaše dotazy, vážení posluchači, takže nažavte si své mobilní telefony, potom vysílá Jirka, takže můžeme přetáhnout o nějakých 5-10 vteřin, a ne minut, to bude asi trošku víc. A připravte si své mobilní telefony, určitě máte velmi kvalitní, uvidíme, jak pro západně, pro konzumně jste nastavení, můžete se námi pochlubit, jaké typy máte, aspoň uvidíme, jak pro západně moc, pro unijně jste nastavení, proti východně, a to myslím, že je trošku z legrace, ale dáme si tady jednu píchničku a po ní budeme se věnovat vašim dotazům, milí posluchači. Jirko? Ano, samozřejmě můžeme přetáhnout po té 10. chviličku, aby posluchači nebyli ochuzeni o tu hodinku otázek a odpovědí, která bude začínat za nějakých 5 minut, kratičká písnička Lords of the Board, Guano Apes. Tak a je tady 3. část pořadu Hovory od Kábosnice a neb co týden vzal v této okurkové sezóně a já nejdřív vyzkouším samozřejmě spojení. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. No, výborně. Já bych se jenom připojil s dovolením a trošku bych schladil na naše vysílání velmi smutnou zprávou, kterou jsem se dozvěděl během písničky, kdy jsem obdržel informaci, že dnes odpoledne v nedožitých 71. narozeninách, protože byl hospitalizován v nemocnici zhruba 2 dny, ale bohužel neustál hospitalizaci, zemřel pan Tomáš Haas. Já nevím, jestli mážení posluchači, určitě jste ho znali, špičkový diplomat, poradce právě bývalého Václava Klause, patřil k tomu zdravému jádru kritiky občansko-demokratické strany v jejím současném stavu, ve kterém se dnes nachází a myslím, že jeho oduševnělé stavy, kdo jste odebírali jeho příspěvky na Facebooku, tak nám bude velmi chybět a psal velmi, řekněme, zasvěcené informační komentáře, bulletiny o vývoji na Ukrajině, komentáře, které oplývaly nebo překypovaly skutečně velkými znalostmi ohledně tohoto regionu. On překládal i mnohé texty v rámci toho, co se událo právě v Kyjevě a záležitostech týkajících se Ukrajiny. Já sám jsem s ním komunikoval, myslím, že v říjnu minulého roku, když jsem se ho ptal na práva, na jeho informace, zda je mohu použít ve svém dokumentu ohledně Ukrajiny, který jsem natáčel. A byl to opravdu velký člověk, špičkový diplomat, tak pane Hási, je nám po vás opravdu smutno, zdravím vás tam nahoru. A je to opravdu zdrcující zpráva, já jsem se to dnes dozvěděl a opravdu jeho příspěvky jsem četl téměř, neříkám každý den, ale opravdu zhruba každý druhý, třetí den něco psal na Facebook a vždy to mělo hlavu a patu. Opravdu hierarchie, řád, ty informace byly skutečně i jeho kritika velmi diplomaticky řečená. Bylo to opravdu velká osobnost a já vás, pane Hási, ještě zdravím tam nahoru, odkud na nás určitě budete dohlížet, jak to tady vedeme v té České republice. Tak to jenom v rámci úvodu této hodiny a mohli bychom se pustit do dotazů vašich, milí posluchači. No, teď jste Vítku trošičku rozhodil, takže pro posluchače rádia samozřejmě telefonní číslo je 775 085 304 nebo na e-mailu studio.klatovi@gmail.com. A samozřejmě už máme jeden e-mail, takže s ním hned začnu. Dobrý den, ještě k těm migrantům. Živení statisíců až milionů nepracujících lidí musí v EU naprosto rozbít státní rozpočty s následným ekonomickým pádem. Již tak zadlužených zemích. Mýlím se, či existují tajné nevyčerpané fondy, které nikdy nedojdou. Mohli zvednout spíš telefon. Máme tu telefon, mě rušil, takže jste ve vysílání, můžete se zeptat. Tak, dobrý večer. Dobrý den, já mám spíš takovou připomínku. Já budu reagovat na ty předešlý díly, jak pan VK hovořil, že de facto v Čechách už se projevují, když to řeknu, prvky globalizace. A ještě jsem se teda nepředstavil posluchač z jižních Čech a hovořím vlastně o tom, že už dneska novodobí důchodci když to řeknu, dostávají důchody, které se rovnají, když to řeknu, na hranici chudoby. Člověk známý, který vlastně pracoval celý život pro státní sektor a pracoval pak jako soukromě, založil spoustu firem, tak dostal 7200 důchod. A takovýhle je čím dál tím víc. Takže to je první věc. A pak druhý věc je tady, když umírají, když to řeknu, mladí lidi, znám to opět ze svého okolí, tak pojišťovny už jim odmítají radit, když to řeknu, nákladnější léčbu s tím, že není bonitní. Vlastně ten zákazník neboli pacient. To je tak všechno, jestli se může pan lékař k tomu nějak vyjádřit. Děkujeme, mějte se krásně, hezký večer, díky, že jste nám zavolal. Tak, pane VK. No, co k tomu říct. Co se týče těch výdajů na léčbu, nebo řekněme takzvané terminování léčby, oni tomu říkali lékaři, terminování léčby. Ukončení léčby, to v překladu ukončení léčby pro beznadějné případy, nebo někoho, koho vidí beznadějného. No, a víte, to je zase otázka, řekněme, nějaké lékařské etiky a tak dále, ale problém je v tom, že v okamžiku, když jsou v léčbě zahrnuty peníze, to znamená zdravotní pojištění a soukromé pojišťovny, no tak to znamená, že zkrátka neperspektivní pacient je odepsán. Je většinou odeslán do LDNky, anebo když je na tom hodně špatně, tak rovnou do hospicu. No a to je výsledek, řekněme, oné zdravotní reformy po roce 89. Ale aby si někdo nemyslel, že to je jenom v České republice, takhle to vypadá, funguje to v Polsku, takhle to mají v Maďarsku, v dalších zemích, kde byste si mysleli, že to je třeba jiný a není. Zkrátka to je pro Slovany, pro slovanské země a pro země východní Evropy jenom to nejhorší. Jenom tabák, vodku, nějaký dluhy, úvěry a tak a to je všechno. No, takže musíte jako, zase já se nechci vracet do první hodiny, ale proto je tak důležité, aby národ žil při sobě, aby lidi nešli proti sobě, neútočili proti sobě, protože už je to nalomený. Národ už je rozbombardovaný, je rozlámaný, je rozlomený a v okamžiku, kdy lidi začnou jít proti sobě v rámci národa, tak je konec. Oni vyhrajou. Globalčeky vyhrajou, protože rozbijou rodinu a rozbijou národ. A to, co se týče léčby a toho, že lidé berou malé důchody, no jak by mohli brát velké důchody, když 30 let po revoluci bere dělník, který je ekonomicky výkonný, nebo zaměstnanec, který je ekonomicky činný, bere jenom čtvrtinové mzdy ve srovnání třeba tady s Německem nebo s jinými vyspělými západními zeměmi. No, ale přitom, co se týče cen zboží, nemovitosti, nájmu a služeb v České republice je plně srovnatelný se západními zeměmi. Ceny zboží a služeb byly v České republice srovnány se Západem už v roce 2001. 2002 jsem četl tu studii. Znamená, bylo to srovnáno už před nějakými 16 lety. No, ale co nebylo srovnáno, to jsou té příjem. Mzdy nebyly srovnány. No, jak by mohly být srovnány, když lidé stále volí proevropské a více proglobalizační subjekty a ty samé politické strany, pořád ty samé, které se zapříčinily a zavděčily a zasloužily o vytunelování národních hodnot v 90. letech. To je souvislost. To má souvislost všechno se vším. Takže to není izolované. Nemůžeme jako říkat, tady jsme my a tady jsou politici a oni za to můžou, my za to nemůžeme. To je součást, řekněme, určitého nastavení celého národa. To znamená, lidé, když si volí takové politické reprezentace, jaké si volili za posledních 30 let, tak se nemůžou divit, že všichni v České republice až na výjimky ryjou držkami v zemi. Takhle nepěkně se to musí říct. A lidem je to jedno. No tak někdo to řeší tak, že emigruje. jako jsme emigrovali my, jako někdo, kdo třeba má jazyk, kdo má angličtinu, kdo má němčinu, tak emigruje. Když vám hází klacky pod nohy v podnikání, tak se odstěhujete, převedete, odvedete firmu do Německa, ale chápete, ne každý na tady to má předpoklady. Ne každý má jazyk, ne každý se učil cizí řeči, ne každý má odvahu na to změnit prostor a udělat něco se svým vlastním životem. To nemůžete žádat po všech lidech, protože na to nemají genetické předpoklady. Jsou to lidi, kteří jsou vázáni ke své půdě, ke svému domovu, ke svému prostředí, kde se narodili. Takže to nemůžete lidem vyčítat. Ale pokud zůstanete doma, musíte se snažit o změnu vlastního prostředí. Protože pokud nezměníte prostředí a ani nedokážete emigrovat, co znamená ani jedno, ani druhé, tak se stáváte obětmi systému, který ničí vaše prostředí, ve kterém žijete, který ho překresluje k podobě, kterou nepoznáte a kterou ani nechcete poznat. Takže tohle by bylo na velkou diskuzi. Ano, je to negativní, je to špatné tohleto, že lidé mizerná zdravotní péče a terminace léčby a nízké důchody, ale tady právě ten moment, ta chvíle, že jsou ta dvě řešení a když člověk neudělá ani jedno řešení, ani druhé řešení, buď nechce nebo nemůže, no tak je odsouzen k tomu, že někdo to rozhodne za něj. A když lidé se chovali tak, jak se chovali v 90. letech a tolerovali tunelování, tunelovali rozvrat státu, rozvrat národních ekonomik, tunelování fabrik, podniků a dívali se na to a pořád volili, pořád dokola a pořád ODSku a pořád ODSku a pořád ČSSD a pořád ČSSD a pořád Kalouska a pořád, tak tohle je výsledek po 30 letech. A potom se ptáte, my máme nízké důchody, nám doktoři odmítají léčbu, nám terminují léčbu naší maminky nebo našeho táty, který je v nemocnici. A jak je to možné? Všechno se vším. To je hluboká souvislost s tím, o čem jsme hovořili v první hodině, tunelování v 90. letech a nečinnost národa a souhlasnost a další a jako se skloněnou hlavou a pořád a volíme a pořád volíme ty samý a pořád volíme ty samý a pořád a pořád. Tam prostě měla přijít změna, nepřišla, tohle je důsledek sklízení hořkých plodů. No, jak napsal Ernest Hemingway, sklízení hořkých plodů. Života našeho. Takže no, já bych to jenom takhle ukončil. No, samozřejmě, ale musíme dát prostor dalšímu volajícímu. No. Určitě. Já jen chtěl říct, že teď sice je Babiš, což je taky změna, ale ne ta pravá změna, kterou bychom si představovali. Dám telefon. Ano, já k tomu jenom dodám. A pak, že se nedá život peněžně vyčístit. Máme tu další telefonát, můžete se ptát. No, tady je Lenka, dobrý večer. Tam něco strašně hučí, já nevím, jestli vám taky, ale já vás vůbec neslyším skoro. Chtěla jsem se zeptat na to počasí, jestli to je jako jev, který je přírodní, anebo jestli tomu někdo úmyslně pomáhá, jestli prostě chce, aby tady bylo sucho, aby se třeba neurodilo a prostě s těma všema důsledkama. Potom vy jste kdysi říkal, že jste v globálním projektoru viděl, že se lidi dusí plnovýma maskama u kyslíkových přístrojů. Tak jestli si na to pamatujete, asi jo. Jestli by se vám k tomu něco říct, jestli to třeba souvisí s tím letním oteplováním, jestli bude zeleň zničená, nebude kyslík, nebo prostě jestli byste k tomu něco říct. A pak, jako když se na tohleto můžeme v úvozovkách těšit, jestli třeba my, nebo naše děti, nebo děti našich dětí. Děkuji. Dobře. Tak, VK hodně hard systém, možná nadážel paní Maška. A potom ty masky s kyslíkem, to si taky postihla v té knížce s tom souboru. No ano, samozřejmě. Ten problém je, nebo ten problém spočívá v tom, jak funguje fotosyntéza, jak fungují látkové výměny v přírodě a tak dále. Nedostatek vláhy, vysoká sluneční aktivita, odumírání listnatých stromů, povede nejprve k nepozorovatelnému, ale později, řekněme, narušení nebo nalomení fotosyntézy, to znamená přeměny oxidu uhličitého na kyslík. A nejdříve se to projeví v těch oblastech, které jsou nejvíce teplé, protože tam vlastně je ten proces nejmarkantnější a v teplých oblastech bude kyslíku nejméně. To znamená, snaha bude přesunovat veškerou civilizaci planety v příštích 50 až 75 letech směrem k pólům. Z toho vyplývá migrace, migrační vlny, které se ženou směrem na sever v celé Evropě, které vidíme ze značně spolitizovaných důvodů ještě jakoby předčasné, nicméně pokud se podíváme na to z dlouhodobějšího hlediska, tak migrace splňuje mnohé další cíle, nejenom útěk přes, řekněme, klimatickými změnami, ale plány globalistů na procesy globálního schudnutí a nastartování toho, čemu se říká 4. průmyslová revoluce, znamená sharing světových zdrojů. A jedním z největších sharerů nebo sdílečů světových zdrojů má být ruská nevěsta. Protože ta je připravená pro největší sdílení, protože Rusko je příliš velké na to, aby si mohlo nechat své zdroje jenom pro sebe. To jsou výroky, které jsou teď opakovány mezi globalisty stále častěji a Vladimír Putin to ví moc dobře. Takže pokud někdo nechce rozpoutat světovou válku, tak se musí oženit s ruskou nevěstou, protože jinak ji bude muset zabít. A když ji zabije, tak přijde i o ty zdroje, o ty zbývající zdroje, které ještě jsou nevyčerpány, které ještě planeta potřebuje. A dívejte se vždycky na to, co dělají ti nejbohatší lidé, to je to důležité, bohatí lidé, zbavování se zlata, kupování pozemků v oblasti pólu, ale kdy se na to můžeme těšit? Paní se ptala, horizont 50-75 let, nejdříve 50 až 75 let, to znamená nás už se to, no tak pokud jste mladí, tak třeba ještě jo, ale nás už se to netýká. No, ale z tohoto pohledu globalistické projekty jsou takto nastavené dlouhodobě, to znamená, připravují se na procesy, které čekají planetu Zemi, ale to by bylo příliš obsáhlé, brutální téma, takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Uvidíme, jestli za 50 let ještě budeme vysílat, nebude 85. Tak. No, uvidíme. Uvidíme, tak. Budeme říkat, my jsme vám to říkali před 50 lety, vy jste nás neposlechli. Tak, Jirko, máme tady telefon další. Ano, další čeká. Může jít do eteru, můžete se zeptat? No. Dobrý večer, můžete hovořit, jste ve vysílání? Můžete, prosím, blíže k telefonu, protože je vás hrozně špatně slyšet. Slyšíte nás? Ano, buď prosím přistupte blíže k telefonu, protože jste velmi špatně slyšet, nebo to budeme muset ukončit, protože ten hovor je velmi nekvalitní a není vám rozumět. Tak můžete zkusit mluvit ještě? Ne, bohužel, Jirko, musíme to ukončit, nefunguje. Ano, to. Bohužel, je to hodně špatný, hodně potichu, takže jsem to položil, bohužel. Tak nevím, jestli pán má handsfree třeba, tak možná by bylo stálo za to odpojit handsfree a mluvit přímo do toho telefonu. Vidíme, jestli nám někdo zavolá. Máme tady třeba nějaký psaný dotaz, Jirko? Ano, máme ten první, co jsem nedočet, já ho teda rychle přečtu. Dobrý den, ještě k těm migrantům. Živení statisíců až milionů nepracujících lidí. A já to nedočtu snad nikdy. Ne. Teď si musel udělat ještě 10 minut pauzu po té 10. hodině. Třeba takže jste ve vysílání, můžete se zeptat? Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem ve vysílání. Ano, tady posluchačka z Moravy, prosím vás, já bych se ráda zeptala na, vy jste hovořili o tom Babišovi, ano, tak vy jste vlastně říkali o tom mediálním honu, kterým mu velice pomohl vlastně v tom, aby vyhrál, což samozřejmě s tím souhlasím plně. A mě teď zaujaly ty poslední dobou ty hádky s Kalouskem. Takže já mám pocit prostě, že ty hádky s Kalouskem mu velice prospívají a dokonce mám takové podezření, že jim to vzájemně pomáhá, ty hádky. Takže si myslím, že vlastně tím, že se hádá Babiš s Kalouskem, tak vlastně to hádání pomáhá jak Babišovi získávat vlastně odpůrce Kalouska, který je teda obrovský množství. Haló? Ano, slyšíme vás. Půjdejte. Já vás vůbec neslyším. Takže tam vlastně mu pomáhá velice vlastně ty hádky v tom, že získává preference. A Kalousek si musí být velice dobře vědomý toho, že vlastně ten Babiš získává díky těm preference, takže mu vědomě pomáhá vlastně v té výhře. A naopak zase odpůrci Babiše, kterých ale není tolik jak těch odpůrců Kalouska, tak zase samozřejmě bíhají, tím pádem přebíhají třeba i od ODS k TOP 09 vlastně, jo, tady ti liberálové nebo tak, kteří nejsou tak konzervativní založení. Takže si myslím, že si vlastně vzájemně nahání voliče. A nemyslím si, že ty jejich hádky jsou reálné. Myslím si, že to je prostě všechno hra. Já nevím, jako, co si o tom vymyslíte, ale já osobně si myslím, že to je prostě všechno jenom hra mezi nimi. Možná i nějak domluvená, nevím, do jaké míry jako je to realita a do jaké míry ne, ale myslím si, že to obou straně velice pomáhá a že i ten Kalousek musí vědět, že vlastně tím velice pomáhá vlastně tady tomu těm jeho preferencím. Ano, to můj názor. Dobře. Teda, takže... Děkuji za váš názor a budu dál poslouchat. Ano? Než mi tady na jihu. VK, myslíš, že ty hádky tady jsou spontánní? Ano. Je to spontánní, nebo to je předem dohodnutá hra? Tady mezi Kalouskem Babišem. Já už jsem to tam jednou říkal, že každý, kdo chce nějakým způsobem dělat politiku, tak potřebuje svoji nemezis, potřebuje svého nepřítele, proti kterému by se mohl vyhranit. To znamená, kdyby Miroslav Kalousek a nebo ještě lépe to říct obráceně. Kdyby Andrej Babiš neměl Miroslava Kalouska, proti komu on by se vymezoval, proti komu on by stělesňoval svět korupce, proti které Andrej Babiš přišel bojovat do české politiky. Kdo by stělesňoval tu korupci? Takže ano, oni hrajou, nebo minimálně pro Babiše je Kalousek naprosto nepostradatelný, protože on je stělesněním Babišova boje proti étosu korupce, což je základ politického paradigmatu celého hnutí ANO. A myslíš, to funguje i naopak? A co se týče Kalouska, tak Kalousek, to je trošku jiná situace, protože Kalousek už je v takové pozici, že on když zaútočí na Babiše, tak jemu zatleskají fanoušci, jeho fanboys, ale nové hlasy mu to nepřihraje. A proč, z jakého důvodu? No, protože aby vám něco přihrálo hlasy, tak musíte mít něco víc, než jenom vtipné bonmoty a vtipné poznámky na svého politického oponenta. Babiš má kompletní schéma, se kterým přišel do politiky, boj proti korupci. Já přijdu dělat pořádky, na tom on založil svoji kariéru politiky. Já mám peníze, já nepotřebuju, aby mě někdo podplácel, já jsem neskorumpovatelný. A jeho vymezování se vůči korupci a vůči skorumpované éře stělesňuje právě Kalousek. Jenže obráceně to nelze takhle tlumočit, protože obráceně to nefunguje. Miroslav Kalousek, když zaútočí na Babiše, tak pomůže Babišovi, protože z něho udělá mučedníka a jediný, kdo Kalouskovi zatleská, to jsou jeho fanoušci, fanboys, kterých, jak víme, je sotva 5% v téhle chvíli. Takže to nepůsobí to obou straně, ale pokud by Miroslav Kalousek se neprojevoval proti Babišovi, tak by těch voličů ztratil ještě více, protože by ti jeho fanboys o něm řekli, že Kalousek vyměkl. A ztratil by i ty, které má své podporovatele. To je tragédie. Politická samozřejmě. Pro Kalouska minimálně tedy. No. Takže to by byla odpověď a můžeme se pustit na další dotaz, pokud máme někoho na telefonu. Určitě, já bych jenom doplnil ohledně Miroslava Kalouska, že začíná být stále jasnější, že jeho rádoby vtipné bonmoty nebo řekněme duševní výpotky, kterými aktuálně častuje především tedy prezident republiky, nejsou žádným projevem, řekněme, prohlubující se roztomilé své ráznosti, bych to tak nazval, infant terrible české politiky, ale řekněme postupující paralýzy stařecké žlučovitosti a žvatlavosti, malosti ducha nebo impotence, nejenom duševní nebo fyzické, ale především té politické a mocenské, řekněme, ohledně Miroslava Kalouska, tak to bych možná charakterizoval ty jeho aktuální tedy počiny a bonmoty, výroky a tak dále. Pojďme k dalšímu telefonu. No, budete se divit, ale momentálně nikoho na telefon nemám, takže že bych měl tu šanci konečně dočít, jsou to dvě řádky. Živení 100 000 a milionů nepracujících lidí musí v EU naprosto rozbít státní rozpočty s následným ekonomickým pádem již tak zadlužených zemí. Mýlím se, či existují tajné, nevyčerpatelné fondy, které nikdy nedojdou? 3 otazníky. Mirek, Střední Čechy. Tak. Ne, to nemá nic společného s nějakými penězi. Peněze jsou pouze monetární prostředky, které natisknete, které redistribuujete, které přerozdělíte a když je třeba vytisknout o miliardu víc monetárních prostředků, tak je natisknete. A když je potřebujete něčím podložit, tak je podložíte například vydáním dluhopisů. A čím ty dluhopisy splatíte? No, to je něco podobného, jako byla kauza IPB. Zrovna jsem o tom dneska psal článek. Vydáte dluhopisy, ale víte, že je nesplatíte a když bude třeba je splatit, tak vyhlásíte bankrot, krach. Vynulujete všechny účty. Vytvoříte prázdnou schránku a zdravé jádro přesunete do nového projektu. Takhle to funguje s americkým dolarem. Já třeba nesouhlasím s názorem, který třeba prosazuje, nebo o kterém píše třeba pozorovatelka o krachu amerického dolaru z toho důvodu, že dolar jako takový je pouze monetárním instrumentem. To, co je třeba zničit, aby padlo, je moc a ukotvení Federal Reserve. To znamená kontroly sionistů nad emisemi světové rezervní měny. A to nebude dolar. To už je teď naplánováno, že to budou jiné měny, budou to kryptoměny, bude to bitcoin a další. Všechno to, co známe pod dolarem, se přesune v rámci 4. průmyslové revoluce směrem do elektronické digitální ekonomiky, do kryptoměn, aby byly všechny peníze digitální, aby nebyly papírové, aby se mohlo lidem říct, už nepotřebuješ papírovou hotovost, teď už je všechno digitální. A když vybočíš z řady, tak ti zrušíme účet a nemáš žádné peníze. Nemáš žádnou cash. Všechno bude sledované, všechno bude v public records, jako máte v bitcoinech, máte public recordy úplně všech transakcí. Od počátku vzniku bitcoinu jsou všechny transakce v public books, ve veřejných knihách dostupné. Všechny. Kvůli ověřování transakcí a tak dále a tak dále. Takže dolar je naprosto bezvýznamný, to je pouze znak, symbol něčeho, směny, jednotky. To hlavní, ten hlavní satan, když si ho představíte, to není papír, to není dolar, to je Federal Reserve, systém, který vytvořil Bitcoin, systém, který stojí za novou ekonomikou, digital economy. To jsou všechno lidé, kteří stojí za Federal Reserve. Oni odcházejí od dolaru. Ano, a někoho to bude bolet. Bude to bolet některé židovské rodiny. S velkým Ž je nutné zdůraznit, protože odchod směrem k jiným měnám a odchod k digitální ekonomice je pokusem světového sionismu získat znovu stabilitu a půdu pod nohama, protože dolar už je, řekněme, globalisty ostřelovaný ze všech stran, že oni snaží se přecházet někam trochu jinam. To by bylo na jinou diskuzi. Bitcoin zároveň, jak zvláštně vznikl, jakoby neznámo kým a tak dále. Zatím stojí Federal Reserve, to ví každej, že zatím stojí systém řízení Fedu, takže, ale dáme prostor jinému volajícímu, pakliže máme někoho. Ano, máme a jste slyšet. V éteru můžete se zeptat. Můžu mluvit? Ano, dobrý večer. Můžete si prosím slumit rádio? Ano, dobrý večer. Dobrý večer, povídejte. Tak já bych měl dotaz takovej krátkej, stručnej, jak když teda bude islamizovaná západní Evropa, tak takový problém, že jak Francie, tak Anglie obě tyhle velmoce mají atomové zbraně a v takovým tom v salafistickém islámu je takový ten apokalyptický duch, to znamená, že spousta těch lidí vlastně chce zemřít a dostat se do nebe, tak se obávám, kdyby se dostal takovýhle člověk k moci, nějaký takovýhle vyhraněný apokalyptik, tak vlastně, kdyby to všechno vyhodil do luftu, tak by byli všichni spokojení, protože by šli všichni do ráje, tak jako vlastně není možný, aby Evropa nebo civilizace vyspělá jako Amerika, Rusko a dejme tomu naše zbytky Evropy tohoto dopustili, aby se tam k té moci dostali tyhle ty islámský síly, aby to tam ukočírovali. Takže to prostě vidím tak, že nám nezbývá nic jiného než válka. Tak to je všechno. Hezký večer. Hezký večer, zdravíme. VK, co myslíš, je možné, když se někdo dostane k těmto nervovým centrum planety, nervovým informacím a centrum planety jaderním zbraním, že je možné, že by to takto zneužil? No tak možný je úplně všechno, co se děje například v Británii v současné době. Naprosto nekompetentní vláda Terezy Mayové, která neví, co vlastně dělá její vlastní tajná služba MI6 v kauze Novičok. To je pouze, to vypovídá samo o sobě, co se tam děje. Možné je všechno. V dnešní době je úplně všechno možné, ale použití jaderných zbraní by znamenalo de facto jenom vyřešení nějakého, řekněme, konfliktu, který by nakonec zase jenom uchýlil k tomu, kde získat jaké poslední zbývající zdroje. A teď otázka, jestli je možné dané zdroje získat na území, které je zamořené radioaktivitou. No, to asi není možné. A jak je možné třeba obdělávat půdu, která je radioaktivní? No, to asi taky není možné. Takže pokud by někteří fanatici použili třeba jaderné zbraně, takzvaně byly by to v nějakém, řekněme, apokalyptickém nastavení nebo smýšlení jako nějaký, řekněme, jako mučedníci, tak by museli disponovat obrovskou jadernou silou nebo získat kontrolu nad celým arzenálem nějaké jaderné velmoci. A to si opravdu nemyslím, že tohleto by globalčiky připustili. Protože jestli něco oni mají ošéfované, tak je to eliminace veškerých nukleárních rizik. Tak obrovský strach z nukleárních, řekněme, technologií, který vede globálčiky dokonce k ukončování provozu jaderných elektráren. Protože i ta jádra, i ty palivové tyče představují pro ně obrovskou hrozbu. Mimochodem. Proto všechny globalistické země ukončují jaderné projekty, viz tady Německo, úplně nesmyslně, šíleně. A, no to Fukushima byla pro ně záminka, že? Ano, přesně tak, aby mohlo se odstavit, aby Japonsko bylo oslabeno, aby Japonsko přestalo provozovat jaderné elektrárny, všechno naplánované, všechno přichystané. Takže jestli oni něčeho se bojí, jsou jaderné zbraně a mají to dobře ošefované, mají to dobře ošetřené, takže víte, muslimové budou plnit nějakou úlohu, to je naprosto jasné, budou mít destabilizační prvek, budou mít prvek možná i vytvoření nějakých ozbrojených sil v budoucnu, který bude všeho schopný, ale tohleto rozhodně se nebude týkat jaderných zbraní. To si globalisté velice dobře ošetří. Já jenom k tomu, že asi je velmi složité uvést vůbec do pohybu jadernou hlavici, jadernou zbraň, aby nějakým způsobem fungovala, aby vystřelila jaderné rakety. To není jenom stiskem tlačítka, pokud si někdo představí taky ten červený, nebo já nevím, jakou barvu má ten čudlík v rámci amerického nebo ruského prezidenta, že zmáčkne, otevře ten kufřík, zmáčkne tlačítko. To je v podstatě uvedení toho stavu asi, řekněme, alarmu nebo stavu zvýšené nebo největší pohotovosti, ale rozhodně to je velmi složitý proces vůbec, ne? Uvést jaderné zbraně do pohybu. No to samozřejmě to je velmi složité, komplikované, ale pokud by na to došlo, tak je to jenom otázkou schválení a rozkazu vrchního velitele ozbrojených sil dané země. V Británii je to britská královna, která by udělala souhlas premiérce. Premiérka by pověřila náčelníka britského generálního štábu k odpálení jaderných raket. Takže ten proces zase není tak komplikovaný, mimochodem. Ve Spojených státech je to zase americký prezident, ten se dokonce ani ptát nemusí. No a v Rusku taky, ruský prezident také nemusí se ptát, také pověří náčelníka generálního štábu, k použití jaderných zbraní. Ale někdo takový, aby se dostal do té pozice, aby měl tyto rozhodovací pravomoci, tak to nebude muslim. Pakliže by to nebylo součástí vyprovokování nějakého plánu. Ovšem ten plán by nikdy nepřipravil muslim, zatím by stál opět někdo ze systému světového chazariátu. Protože pokud si všimnete, kdo dosadil například, nebo kdo hlavně intervenoval za to, aby byl dosazen v radě, teda v OSN, aby se stal vysokým komisařem pro lidská práva, ten ze Saudské Arábie. Teď si nemůžu vzpomenout. Tak nevím. Teď nevím. No. Prostě vysoký komisař pro lidská práva ze země, která porušuje lidská práva, z Saudské Arábie, ale návrh na jeho kandidaturu dal Izrael, Tel Aviv. To je to největší zděšení, v čím žoldu pracují nebo saudská rodina, kdo ji ovládá. Chápete? No, dům Sion. Takže dávejte pozor si na to a nemyslete si, že když na vás hází Arab kamen, že ho hází ze svého rozhodnutí. Ten kamen na vás hází, protože někdo mu dal tomu signál. To je asi největší zděšení pro mnoho lidí a na to není teď čas vůbec o tom teď hovořit, ale dům Sion, dům Jehuda a systém světového chazariátu, to jsou ty hlavní, řekněme, řídící celky, které mezi sebou vedou boj o získání veškerého vlivu v rámci takzvaného nového světového řádu. A křesťané, Vatikán, Riád, Arabové, jsou pouze figurky na šachovnici. To znamená pouze nástroje k tomu, aby proti sobě šli, aby spolupracovali nebo šli proti sobě, ale to jako není řízený. Nebo snad si nemyslíte, že migrační vlna byla odstartována nějakými Araby nebo nějakými Černochy. Ne. Někdo ji řídí. Někdo ji odpálil, někdo ji odstartoval. A rozhodně to nebyly Arabové. No ale to by bylo na jinou diskuzi a musíme dát prostor dalšímu volajícímu. Přesně tak. Já jenom připomenu, že v roce 1987 jakýsi Hamid Karzai absolvoval, jak jsme tu mapovali ty vazby ohledně amerického vládního programu International Visitors Leadership, dělal jsem o tom 2 pořady, tak tento americký vládní program absolvoval v roce 1987 jakýsi Hamid Karzai a tipněme si, kdo byl dosazen na post premiéra Afghánistánu po intervenci Spojených států v roce 2001. Tento Hamid Karzai po nějakých 15 letech, takže takto oni si připravují marionety a figurky, které potom dosazují. Tak, máme další telefon. Ano, další posluchající čeká na telefonu, ale ještě zopakuju pro posluchače rádia a pro posluchačku Alenu. Telefonní číslo do studia je 775 085 304. A pane posluchači nebo paní, na telefonu můžete se zeptat, jste v éteru. Haló? Dobrý večer, můžete hovořit? Dobrý večer všem. Abych se rád zeptal, teďka u knížky pana VK píše, že připojení hlavy do projektoru syndikátu vypne veškeré filtry v mozku. A že vlastně potom uvidíme kolem sebe, jestli jsou vůbec lidé. Chce to jako pan VK přirovnat k filmu Jsou mezi námi? No. Děkujeme, Dušana, děkujte se krásně. Já děkuji za dotaz. Tak, Léka, co bych k tomu řekl? No, já děkuji za dotaz. No, já tady to připravuju extra knihu. Už můžu možná předeslat, ale já jenom krátce, protože tohle by bylo na strašně dlouhé téma. Lidský mozek, nebo takto. Pokud jste se zajímali někdy o medicínu, o věci, jako je například uspávání lidí před operací, to znamená, jak funguje mozek, jak fungují tzv. Holotropní látky, jak fungují halucinogeny, jak funguje vnímání reality v mozku, jak funguje například neokortex a tak dále a tak dále. Tak ze všech těch informací, které dnešní věda má, nebo věda disponuje, tak se ukazuje, že mozek nám vědomě zatajuje obrovské množství informací, které vidíme, které slyšíme, které cítíme a které vnímáme. Není jasné, z jakého důvodu a proč. Jsou to různé takové ty optické iluze, které vnímáme, vidíte třeba na YouTube nebo na internetu, takové ty optické klamy. Nevíme, proč mozek nám překládá do mozku něco, co vidíme úplně jinak, než jak vypadá a tak dále. To jsou pouze ukázky toho, jak funguje mozek, který nám filtruje informace, které vnímáme, které přijímáme a které nám hlavně zamlčuje a zatajuje. Abyste mohli vnímat to, co je okolo vás, tak řeknu příklad. Když zhasnete v místnosti, tak budete cítit věci okolo sebe, nebudete je vidět, protože vám chybí světlo. Světlo se musí odrazit od objektů, dopadnou na vaši sítnici a mozek musí informaci přeložit do vašeho mozku. Když chcete něco cítit, například na jazyku, tak musíte to ochutnat, sliny musí materiál rozložit, přemění se na chemickou reakci, která se přemění na elektrický signál, který je z jazyku nervovou soustavou přenesen do mozku, kde opět filtr začne reagovat a začne měnit tu chuť na pocit potom, který vnímáte. Takže lidský mozek je interpretor. A jako každý interpretor má korekční mechanismy na to, aby se nezhroutil, aby se nezacyklil, aby do značné míry se nezhroutil jako android, jako robot. A já nebudu teď rozvádět některé souvislosti, připravuju to do plánované chystané knihy. A nevím, kdy vyjde, abyste teď začali se ptát, kdy vyjde tato kniha. Ale chci to rozebrat a chci vysvětlit, abych nastínil, proč globalisté hledají singularitu. Proč oni usilují? Protože rozdíl mezi člověkem a strojem je tak minimální, tak zanedbatelný, že svádí k tomu, aby člověk překročil Rubikon a stal se nesmrtelným. Aby přenesl své myšlení do stroje. A spolu s tím bude muset řešit některé věci, které se týkají filtrů, odstínění signálů, informací, které nám biologický mozek nedokáže nebo nechce zobrazit, ale řekněme při zapnutí systému vnímání na určité vyšší úrovni, jako je například na kvantové úrovni, budeme schopni vidět komplexní spektrum celého prostoru okolo nás bez jakýchkoliv filtrů. Budeme schopni vidět úplně všechno. Ne každý to dokáže ustát to, co uvidí. Ale tohleto by bylo na jiné téma, na jinou diskuzi. Já jenom odkážu na to, že připravuju o tom knihu. Bude trošku těžké čtení. Pokud se budete zajímat o biologii nebo se budete zajímat o medicínu, tak vás to možná bude zajímat, ale teď by to bylo opravdu předčasné, protože na to nemáme čas, musíme dát prostor dalšímu volajícímu a dát prostor dalšímu tému. Já se na to hrozně těším, na tu knížku. Já myslím, že neprozradíme nic tajného, když prozradíme informace, nebo odkryjeme možná, že budeme vysílat i audioknihu v rámci souboru tvých článků, které vydal Adam Bartoš v rámci Human X Machina. Tak to budeme vysílat na svobodném vysílači. Budete si moci, vážení posluchači, i zakoupit audioknihu v rámci formátu MP3. Připravujeme s Adamem Bartošem načtenou tuto knihu Human X Machina, soubor článků pana VK, takže všechno to chystáme. Já doufám, že budeme moci takto zpracovat i tu knížku, kterou chystáš. Na to se fakt těším. Tak, máme telefon? Ano, máme, čeká na lince a já bych jenom podotknul, že ten film se jmenuje Oni žijí z roku 1988. A pane posluchači nebo paní posluchačku, můžete se zeptat, jste v éteru. Dobrý večer, můžete mluvit? Tak, zřejmě na telefon vypadl. Tak, nevím, jestli to zvodnil, nebo jestli to položil právě pan posluchač. Já dávám druhý hovor. Jo, ano. Super. Ano, už je to tady. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit, jste ve vysílání, zdravím vás. No, slyšíme se? Ano, povídejte. No, tak můžu mluvit, jo? Ano, můžete položit dotaz. Jo, tak já bych měl ještě jednu doplňující otázku a chtěl bych se zeptat teda, když teda, jak říkal pan VK, tak když by to bylo tak, že by to měli ošetřený, že by se to nestalo, tak já jsem myslel tu alternativu, tak tím pádem teda musím mít vymyšlený, jak ty lidi odtamtud zase odsunou. Takže jestli si myslíte, že je potom teda zase, jak tam řešit, tak zase odejdou třeba nějakým leteckým mostem nebo nějakým rychlým způsobem. Jo, tak to je všechno, díky. Dobře, díky, hezký večer. Tak, Veka. No, já řeknu jednu věc. Myslíte si, že by byl správný požadavek na to vyzvat slovanské národy, aby odešly z míst, kam se přistěhovali před nějakými 1500, no skoro 2000 lety, jako v rámci, řekněme, migrace národů, jestli má takový apel význam? To je jenom jako řečnická otázka. Protože všichni tam, kde žijeme, tak někdo žil jiný před 500, 800, 1000 lety, 1200 lety. Na území prostoru, kde je Česká republika, žili nějací Keltové. Jsou dávno pryč, protože se přesunuli na Britské ostrovy a do Irska, migrovali potom, byli vyhnáni. Mimochodem, neodešli dobrovolně, byli vyhnáni migranty. Jestli pak víte, jací migranti to byli. Slované je vyhnali. No, přistěhování národů. A jestli si někdo myslí, že Arabové budou odcházet z Evropy, tak jste na omylu. Oni přišli se přesídlit. Natrvalo. To jsou objektivní procesy. To znamená změny, přesuny, přesunování národů, přesunování civilizací. To jsou konečné procesy. Dlouhodobé procesy. Oni nepřichází jenom na návštěvu. Přicházejí zůstat a přetvořit si svůj prostor k obrazu svému. No, ono je to, proto se proti tomu bojuje, proti alternativa, nebo proto se snaží alternativa proti tomu bojovat a dělat proti tomu něco, ale tady ani na okamžik v Evropě se neuvažuje o tom, že by Arabové byli zase někam odsunováni. Oni přicházejí do Evropy žít. Natrvalo. To je to důležité. Pokud tohle si někdo neuvědomuje, takže je v nějakém snu. No, já bych to teda jenom takhle shrnul neslavně nebo ne příliš optimistické, ale to je prostě realita. Popisujeme realitu. Jako jestli si někdo myslí. Tak se přijďte podívat se do Německa. Tady nikdo neplánuje odjezd. Tady mají postavené domy. Tady mají byty. Děti se jim tady narodili. Jsou z nich Němci. Proč by jako někdo je někam odsunoval? To už ne, to už je proces, který je jenom jednosměrný. Oni nepřišli na návštěvu. Oni přišli osídlit Německo, oni přišli změnit celou Evropu, islamizovat. No, takže takhle bych to uzavřel. Jestli máme teda ještě jednoho volajícího. Ano, máme, takže jste ve vysílání, můžete se rovnou zeptat. Tady ještě Lenka, já bych měla doplňující otázku. Já bych se chtěla zeptat, když je teda taková malé s tím počasím a globalisti jsou mocný, mají velkou moc. Například dávají plno peněz třeba do chemtrails. Proč se nestarají o to, aby třeba lidi nekáceli ty pralesy, které jsou plíce země? Proč se neudělá něco, aby se třeba pokusili čerpat vody podzemní na Sahaře? Proč se jako nestarají tady o to, když jsou tak mocní a tak bohatý? Proč nás radši tady chemtrailskou a dělají takové věci? Děkuju, jdu poslouchat. To je zajímavý. Paní Lenko, důležité, co je, globalistům nejde o přežití vás, ani o přežití nás. Jim jde o přežití jich samotných. A k tomu je zapotřeba zhruba 1 miliarda obyvatel. Víc ne. Víc je nežádoucí. Jim je jedno, co se stane se zbývajícími 7, 8, 10 miliardami za příštích 20-30 let. Lidí tedy myslím. Jim je to úplně jedno. Jim jde o přežití jich samotných. A tomu je podřízeno všechno. To znamená, oni nebudou čerpat vodu v Africe, oni neplánují žít v Africe, to není jejich životní prostor. Je zajímají jiné prostory, je zajímají věci, jako je Grónsko, nordické země, zajímají je opuštěné oblasti Severní Ameriky, zajímají je prostory u pólu a zajímají je především zdroje v Rusku. Protože na jejich přežití je potřeba mít přístup k planetárním zdrojům, které budou v mírném pásmu, které budou dostupné, které pokud možno budou lehce čerpatelné, nebude to z nějakých extrémních hloubek, jako je třeba voda na Sahaře, z hloubky 2 kilometrů a podobně. Takže proto Rusko je centrálním, klíčovým, nervovým bodem celého světového globálního systému řízení. Všechno se točí okolo Ruska. Rusko je ta nevěsta, která je k tancování i na zabití. Rusko rozhoduje o budoucnosti celé planety zdrojově. Proto všechno se točí okolo Ruska. Proto všichni útočí na Rusko, proto všichni chtějí s Ruskem spolupracovat, proto všichni s ním chtějí jít do války, proto všichni mu jdou takzvaně v ústrety, to znamená úplně antagonistické postoje, ale vždycky tím terčem postoje, nebo toho antagonistického postoje je vždycky nakonec zase Rusko. Takže globalisté nepotřebují ochraňovat věci, které nejsou pro ně prioritní, nepotřebují investovat do nějakých projektů, nějakých chudých lidí, protože globalisté, jim je jedno, jak to bude s chudými lidmi, je zajímá, jakým způsobem budou schudlé země, aby byla udržena ekonomika a ekonomický růst, který bude mírný, protože čím chudší lidé budou, tím udržitelný růst bude udržitelnější. To znamená, když bude ekonomický růst prudký, tak prudký růst nedokážete dlouho udržet. Je to stejné jako kopec, je to systém kopce. Mimochodem ekonom Davis o tom hovořil, že ekonomický růst je stejný jako běh. Pokud máte mírný růst, to znamená, běžíte skoro po rovince, a ta rovinka se malinko zvedá. To je mírný růst. No a když se silnice zvedá jenom velmi mírně do kopce, ale velmi mírně, no tak po ní dokážete běžet velmi, velmi dlouho. No ale když máte růst velmi strmý, nějaký opravdu krpál, který je pod úhlem, já nevím, 35-40 stupňů, úplně strmý, jak dlouho dokážete běžet do kopce, než se zastavíte, začnete těžce dýchat, sednete si a položíte se. Přesně takhle podle Davise funguje ekonomika. No, je to přirovnání, ale to je perfektní příklad. Takže proto jde globalistům o to, aby růst byl co nejmírnější a tím pádem časově co nejdéle udržitelný. To znamená co nejmenší platy, co nejméně zvedané a zvyšované, co nejpomaleji zvyšované, aby ekonomický růst byl co nejdelší a co nejpomalejší. Takže jenom takové přirovnání. Tím bych to uzavřel a máme ještě jeden telefon. Ano, máme. Takže můžete se rovnou zeptat. Volala jste 2krát, takže je to za vytrvalost. Jo, dobrý den, já vás všechny moc zdravím. Volám ze Spojených států, ze státu New Hampshire. Moje jméno je Alena. Já změním trochu téma na ten začátek, jak pan Veka mluvil o tom H-systému. Já jsem to nevěděla, já jsem to teda četla potom na Aeronetu a jako jsem si říkala, že mraz, to je strašné, chudáci lidi tam tady od tohle přišli, ale co teda pan VK říkal dneska o tom, jak ti lidi mají reakce, že si za to ti lidi můžou sami a tady toto, já jsem byla totálně v šoku z toho, já říkám, to snad není možné, to není možné, jako mě, já tady v těch Spojených státech, teda ti lidi jsou taky jaký všelijaci, ale to by se tady asi nemohlo stát, tady lidi přejou všechno jako fakt dobré, když se někomu něco podaří, tak jsou šťastní a tady ta závist česká, to je jako šílené docela. Jsem chtěla jenom tak k tomu podotknout a mám takový dotaz, jak pan Veka mluvil o těch, že jsou volení ti outsideri, tak já jsem si vlastně uvědomila, že velký outsider vlastně v České republice je Tomio Okamura, dělí ho takovým jako stylem vůbec že to tady prostě na tady toto nějak nefunguje, což mi teda mrzí. A pak jsem měla ještě jeden dotaz ohledně, já vás poslouchám krátkou dobu, docela půl roku jenom a poslouchám hodně z archivu a VK tam mluví o tom, že třeba mluví něco a říká, já jsem o tom napsal článek na Aeronetu, ale já bych to ráda si přečetla ty články, jestli je možno nějaký archiv nebo na Aeronetu, nebo jestli to můžu nějak zpětně vyhledat ty články, o které teda bych měla velký zájem si je přečíst. Takže to je tak asi všechno. Dobře. A mějte si krásně a díky za odpověď, já to položím a budu poslouchat. Jo, díky. Paní Aleno, moc vám děkujeme za zavolání, zdravíme do New Hampshire, do Spojených států, my jsme tady měli minulé Colorado, takže... Jo, já jsem to poslouchala, já jsem to poslouchala, no a moje sestra, ona bydlí v Massachusetts a taky vás hodně poslouchá, takže, skvělý, takže máte skvělý. Tady velké fanoušky. Tak to je skvělý. Tak díky, nastanou, naslyšenou. Nastanou, já bych jenom podotkl, že to mi Okamura je takový autentický outsider, že to je ten skutečný outsider, možná to je právě to jiné než Andrej Babiš, ale VK, co k tomu máš? No, tak já bych to vzal od konce. Ty odkazy na ty články, to je vždycky ta aktualita, když mluvíme o něčem, tak já si vzpomenu, že jsem o tom někdy psal, ale já nedokážu přímo identifikovat název článku. Proto ani v těch pořadech neříkám, jaký článek nebo jak se jmenuje, protože já jsem těch článků napsal už tolik, že to si nedokážu dekodovat, když píšu prakticky někdy, já nevím, mám 5 článků třeba za týden, tak nedokážu si vzpomenout, kdy, v jaký datum. Ale můžete si vyhledat, archiv máme, když si jdete na Aeronet, tak si klikněte nahoře v tom menu, jak je tam napsáno, z domova, ze světa, videa a tak dále, tak úplně na konci je tam napsáno vše. To znamená všechny články. Na to si klikněte a tam se vám otevře první stránka prvních, já nevím, 15 nebo 20 článků a tam potom dole máte čísla na další a další page, kde jsou další a směrem dozadu. Je to vždycky od nejnovějšího směrem dolů ke starším článkům. To znamená, to je kompletní celý archiv. My to nemáme archivovaný jako tím způsobem, že by to bylo podle roku nebo měsíců, jak to mají někde na webech. My to máme jakoby, jako time flow, je de facto jako lineární, to znamená od nejnovějšího dolů směrem ke starším. Takže tam si najdete starší články. No a jak vyhledáte ten článek, tak většinou podle klíčových slov. To znamená, použijete vyhledávání, vpravo nahoře je ikonka lupy, taková lupa, na tu si kliknete, otevře se vám box, do toho dáte vyhledávání a dané klíčové slovo. To vám vyjede nabídky článků, které mají relevanci k tomu danému dotazu. No, jinak jako to asi najít nelze. No, co se týče těch mezilidských vztahů, no ano, tak jako mě to vždycky jako, tak jako mrzí, když třeba čtu někde na některých českých serverech, kde se třeba útočí, nebo lidé třeba na někoho útočí, že je, no, nechal se okrást, nebo no, on 2x zaplatil za barák, a no dobře mu tak, protože je debil, nebo jinak, nebo on zaplatil 2x, protože na to má. A Bůh ví, odkud pochází, z jaký rodiny, jaký slušný člověk by měl na to, aby 2x zaplatil dům, no to určitě má nakradený, no kdo jiný poctivý člověk si na to nevydělá a tak dále. Takovýhle jako průpovídky a tak dále, a tak dále. Já bych to negeneralizoval, já bych neříkal, že to je jako nějaká česká povaha, to jako ne, to je generalizace, jako jo, říkat, že takhle je národ. Ale já si myslím, že tohleto zkrátka je nějaký etos, který prostupuje určitou částí české společnosti, to zcela jednoznačně. Asi taky nebylo zrovna pěkné, když třeba během okupace se ukázalo, to bylo po válce, mimochodem, to byl potom i dokumentární film, že vlastně v českých zemích nebo v protektorátu Čechy a Morava bylo nejvíce udání ve všech okupovaných zemí pod řízením Třetí říše. Za celou dobu války nejvíce udání. Občanů na občana. A můžeme o tom přemýšlet, z jakého důvodu to bylo. Proč? No a tam bychom třeba začali jít do diskuzí o tom, že některá udání byla třeba kvůli tomu, že soused například si pořídil 2 nové tažné koně. To byla ta kauza zrovna nedaleko vlastně Kladna, tam je, to tam možná znáte někde, ta kauza, jak tam došlo potom k udání a tam celou rodinu potom gestapo odvezlo, že ukrývají parašutisty a to byla, myslím, kauza z roku 1943 a bylo to jenom kvůli 2 koním, že si soused pořídil 2 koně a soused ho udal, protože mu ty koně záviděl. Jako jo, to potom bylo jako otřesný a on byl potom dokonce, myslím, že revoluční gardy ho, myslím, popravili v červnu nebo v květnu. V červnu 1945 ho potom udělali lynč a popravili ho revoluční gardy, mimochodem. Taková kauza. Ale tohle to pouze jako ukazuje na to, že já si myslím, že něco takového třeba přetrvává v určitých skupinách nebo někde ve společnosti. Neříkal bych, že to je generalizovaná záležitost, že se říká, že třeba Češi jsou závistiví nebo takhle. Já si myslím, že závist je úplně všude. Ale některé ty reakce jsou skutečně národně specifické. Že třeba na americké diskuzi byste třeba nenašli, že třeba někdo by útočil na Američany poté, co byli okradeni. To jsem v životě jako třeba neviděl. Jo, že by tam byla třeba, nevím, Američanka s dítětem, prodala veškerý svůj majetek, aby si pořídila domek a byla podvedená. Tak jsem nezažil někde na diskuzi, že by tam bylo a dobře jí tak a ona se to může a Bůh ví, kde na ty peníze vzala a tak dále, když je jenom matka tohleto a takhle. Jo. V Česku jo. V Česku se toho dočkáte, to vidíte často na diskuzích, takovéhle výlevy. Ale já bych to negeneralizoval, já bych to jako neoznačoval za něco, co by bylo jakoby imperativem nějakého národa, to by bylo nálepkování, zase by řekli, že nálepkujeme, že národ celý takový není. Ale jedinci takový jsou a pokud se dostanou třeba, nevím, jakým názorům, tak to pouze ukazuje třeba nepěkný projev ve společnosti, který asi je těžko třeba akceptovatelný, ale nějak jako generalizovat to na celý národ by asi bylo opravdu jako neférový. No, takže já bych to ukončil, máme 22 hodin, 10 minut, já bych se tedy rozloučil s tebou, Vítku, i s tebou, Jirko, opět bych pozval všechny posluchače na příští pátek, opět od 19 hodin, opět budeme probírat nová témata, určitě se zase toho mnoho nového urodí na politické, domácí, zahraniční scéně, budu se opět na vás těšit a teď vám přeji krásnou dobrou noc. Děkuji VK taky za pořad, já se také rozloučím, já jenom abych dostal té české specifické povaze, že pomůžeme blížnímu svému, když je v tísni nebo v nějaké horší situaci. Vážení posluchači, Aeronet má pouze 60% vybraných za tento měsíc a máme už 27. července. My jako svobodný vysílač to máme tuším 80 nebo něco kolem více, máme prostě víc, tak jestli byste prosím mohli taky Aeronetu, abychom tedy nebyli v té pozici souseda, který si koupil nějakou 2 koně a jeden mu to závidí a tak dále, takže opravdu zvažte vaší podporu i Aeronetu. Budeme velmi rádi, abychom si takto navzájem pomáhali. A já se také rozloučím, samozřejmě zůstaňte s námi, se Svobodným vysílačem budeme vysílat, Jirka bude vysílat párty, jako každý poslední pátek ve měsíci, v neděli od 19 hodin poběží Aliance národních sil, pravidelný pořad. Pondělí budu vysílat s panem Radovanem Víkem, s dalším poslancem SPD, kampaň do komunálních voleb 2017, ve středu George Sereš od 19 hodin a potom četba z knihy Solární baroni Aleny Vytázkovou, paní Alenou Vytázkovou samotnou. Takže to je jenom ode mě, já vám přeju pěkný večer, příjemně strávené hodiny u Svobodného vysílače, pokud jdete spát, dobrou noc, hezký víkend a těším se také v pátek od 19 hodin. Zdraví vás Vítek a Jirko, moc děkuji za vysílání, hezký večer. Jasně, já děkuji i vám a rádo se stalo a samozřejmě zase příští poslední pátek v měsíci v srpnu se opět uslyšíme tady na studiu Klatovy a já ještě než úplně ukončím pořád, tak musím přečíst jednu poznámku od posluchačky Moniky, která píše: Dobrý večer, jen malá poznámka. Na ČT24 byla v červenci repríza pořadu Hyde Park. Hostem byla anestezioložka a neuroložka Mudr Chander. Velmi zajímavě mluvila o mozku, například hacknutí mozku, implantace myšlenek, což potvrzuje výroky pana VK. A já za sebe dodávám svoji poznámku, že jak tady kolujou už taky někde takový ty myšlenky, jak chtějí nahrávat naše mysli v blízké, no, ne až tak vzdálené budoucnosti do cloudu a právě na to přenos do těch těl robotických, tak jenom taková věc, která by neměla zapadnout, že když potom budete mít vaši mysl na nějakým cloudovským serveru někde, tak si uvědomte, že ta mysl už nebude vaše. Tím bych teda končil. Hovory u klávesnice a ne co týden vzal v této okurkové sezóně a horkém létě uprostřed prázdnin a mějte se dál.